Vysokou školu Zelená louka a vítám na vás už na nevím kolikátý benefici ve prospěch lidí se zdravotním postižením. Tentokrát to bude ve prospěch Centra Křižovatka Pardubického. Mohli jste si vzít tam vepředu jejich letáčky. Jsou to lidi s velmi těžkým handicapem z pravidla na vozíku, kteří vytvořili službu, která pomáhala lidem s ještě těžším handicapem. Takže ty vaše peníze budou do poslední koruny odevzdány, ty vaše dary a děkujeme za ně. A dnešní představení bude trvat tak dlouho, jak se nám bude chtít, říkal Jarda. To znamená, že třeba 3 hodiny, třeba i uvidí se, jo? Takže... Já jsem vždycky měla vzorně připravený papír, abych vám nic nezapomněla říct, a dneska žádný papír nemám a věřím, že to bude teda jinak a že to nepotřebujeme mít nějak ani dopředu naplánované. Vítám tady s velkou radostí Jardoška, Vláďu Vytázka, který tady je celý víkend jako náš milý, slavný milinkář na našem kruhu. A vítáme tady také Jana Světlana Majerčíka, který naštěstí s velkou radostí vždycky vidíme. Jsme rádi, že dojel ze Slovenska a je na více našich kurzech, doprovází vystoupení Jardy a je to moc krásný, takže pokud jste ho ještě neslyšeli, tak věřím, že si ho rádi potom už budete chtít poslechnout zase znova a znova stejně jako my. No a tamhle vzadu je taková jakoby obchůdková zóna, kde jsou na prodej výrobky našich šikovných účastníků, tak se tam můžete podívat. A jsou tam taky na prodej Světlanovy CDčka. A CDčka si můžete koupit u Veroniky, která je teďka tamhle za kamerou. Takže kdyby někdo chtěl CDčko, tak za Veroniku. A samozřejmě, že si můžete dát občerstvení tam na baru, to tady bude celou dobu a jak to bude s přestávkou, asi všechno se tím použít na CRD, takže tak já předávám. Dáme se, že budou dneska písní, ne? Začneme? Já teda potom si stoupnu na to povídání, jestli vám to nevadí. Je to, bude mi to milejší, že vás taky uvidím. Vláďa říkal, že bude sedět, že dneska toho hodně nachodil. Že prý bude stačit, že ho uslyšíte. Tak. Ale já si když tak taky stoupnu. No, ne, tak je to takový. No, sice nevím, jestli je to takový nějaký na mě pohled hezký, ale já spíš chci vidět vás, tak všem povídám. Tak poprosím Jana o první píseň. Je krásné žít, keď se nám růce svět prežijú iba ty, čo vedie stávať nový. Odkladám do kúta jednu a tisíc viet za ťažkých podmienok slobodu volím. Vytesaný bleskom a slnkom vypálený rodí se z pravdy a lásky nový svět. A dám se na pochod a zbijem nové krovy. Mě pokoj odkladám, odvahu beriem zpět. Teraz je radost žiť, svět jde do zániku. Z rozvahy povstane nový a celkom jiný. Starý uteká, beží si po paniku a kričí v médiách, že on je bez viny. Vytesaný bleskom a slnkom vypálený zrodí se z pravdy a lásky nový svět. A dám se na pochod a zbijem nové kruhy. Blíží velká bůrka, nastal čas oddělit zrno od plievu, aby se mohla mlieť
zbývá mouka a potom upěct ten požehnaný chlieb. Vytěsaný bleskom a slnkom vypálený zrodí se z pravdy a lásk nový svet. Dám se na pochod a zbijem nové krovy. Nepokoj odkladám, odvahu beriem zpět. Vytěsaný bleskom a slnkom vypálený zrodí se z pravdy a lásk nový svet. Zbijem nové krovy, nepokoj odkladám, odvahu beriem zpět. A la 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 a la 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 a la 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 a la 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 a la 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 a la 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 la. Časí mě připomnělo zážitek z Korziky, kde jsme kdysi byli, já jsem tam byl hodněkrát, asi 10krát nebo 15krát, a pak jsme tam byli s Williamem Poltikovičem natáčet a byli jsme tam v takovém kempu u řeky Fango a v tom kempu dělal pizzu vynikající pizzař. Myslím, že se jmenoval Stefano Aquaviva, živá voda, Aquaviva. A tenhle ten takový hubenoučký chlápek, který tam každý den v tom, u té pece na dřevo, v tom létě, v horku, dělal tu pizzu, za kterou jezdili, na kterou jezdili lidi z širého okolí, tak on se tam tak jako s náma dal do řeči, co tam děláme, viděl tu kameru a tak a povídali jsme si. A pak byl ochoten i mluvit na kameru, takže ho má natočený ho někde William, nevím, jestli to někdy použije. A ten chlapík byl hodně zvláštní, protože my jsme se ho ptali, jak to, že ta pizza je tak dobrá? Čím to je? A on říkal, no, suroviny. Sýr, nějaký ty uzeniny místní, mouka, to je jasný, to musí být extra, prvotřídní. Všechno místní. Ale klíčem k mojí pizze je dřevo, který si sám suším a na kterým já ohřejvám tu pec. A to byla věc, která nikoho tak běžně nenapadla, že on to postavil na tom dříví, který si suší, připravuje, přesně ho má nachystaný, prohřeje tu pec a vznikne ta nezaměnitelná dobrota. A tak jsme se takhle povídali a on tak velmi moudře mluvil. Já mu říkám, co ty jsi studoval, prosím tě? A on řekl, já jsem z pastevecké rodiny tady, já mám 5 tříd nějaký školy základní, já jsem pásl kozy. Já jsem se všechno naučil jenom sám od sebe, pokusama, opakováním, nebo od někoho jsem něco okoukal. Tak jsem se naučil dělat ty věci. Pak nám vyprávěl, že byl ve vězení, protože jeho maminka měla nějakého partnera, který byl, to nebyl to jeho tatínek, byl to nějaký nový partner, a on to byl opilec. A když se opil, tak tu maminku napadal fyzicky. No a tenhle ten syn, ten Stefano, prostě mu říkal, nedělej to. A on dál tu maminku nějak mlátil a on vytáhl pušku, ten kluk. A říkal, nedělej to. Tak on dál mlátil tu maminku a on tou puškou začal střílet kolem něj takhle, jako do země. A říkal mu, nedělej to. No a on nepřestal, tak on ho zastřelil. Dostal 10 let, po 5 letech ho pustili pro dobré chování. To nám tam všechno vyprávěl na kameru. Prostě nám to v klidu povídal. A tenhle ten člověk, jak tady teďka zpíval Jan o pravdě a lásce, ze které zejde ten nový svět, tak on tam řekl takovou zvláštní větu. On najednou řekl, můžou nám říkat cokoliv, ale pravda vždycky září. A podle toho ji vždycky poznáme. A jakmile to nezáří, tak to nebude asi pravda. A
Já jsem si vzpomněl při té písnice na staré toltecké pojetí pravdy, kdy pravda v tolteckém pojetí není žádné tvrzení, to není žádná věta, není to nějaký názor. Je to ta energie, která nepotřebuje, aby se obhajovala, a dokonce nepotřebuje, aby jí někdo věřil. Toltéci říkají, pravdu poznáme podle toho, že nepotřebuje, aby jí někdo věřil. Ona existuje, má vlastní energii, svoji sílu. Proto, když se třeba dělají ty svalové testy a soustředíte se na pravdivou informaci, tak máte sílu. Když se soustředíte na nepravdivou informaci, na lživou, tak nemáte sílu. To se rozpozná v tom svalovém testu, že jo? Co vám prospívá, neprospívá, co je ta pravda pro vás. A tak jsem tak na to tak vzpomínal a myslel jsem na to během té písně, že vlastně lež je to, co potřebuje, aby tomu někdo uvěřil. Protože lež nemá vlastní sílu, nemá vlastní energii, nemá vlastní existenci. Lež potřebuje příznivce. Pravda nepotřebuje vůbec nikoho. Existuje, je nezávislá na systémech přesvědčení, na všech těch kecech, jako myšlenkách. Ona prostě je, to je ta pravda. To je to, co je. A neptá se to nás, na naše názory, slunce. Tady můžeme válčit na té planetě, slunce bude vycházet zase. Můžeme se tady milovat, slunce bude vycházet. Prostě to slunce to bude dělat dál. To je jeho pravda. Ono není závislé na tom, co my děláme, neděláme. Je na tom závislé v jistém smyslu. Bylo by to, to by byla jako ještě zase další rovina toho povídání. A tak jsem si říkal, že žijeme právě v té době, kdy se rucá starý svět, který je založený na té touze, abychom věřili nějakým lžím, a je na to vynaloženo obrovské úsilí. Samozřejmě to funguje jenom na ty lidi, kteří na to koukají, na ty mobily, nebo na ty iPady, nebo na ty televizory. A velmi zajímavý to je pro lidi, kteří na to nekoukají. To je ohromně osvěžující vždycky potkat někoho, kdo říká, no já vůbec nevím, o co jde, já nemám televizi, mě to vůbec nezajímá. A já tady si dělám svoje nějaký pěstu, tady něco a se sousedama. A proto je pro mě velmi oblažující se dozvídat od lidí, který potkávám, že nejenom, že mají tu myšlenku nějakého nového světa, ale prostě to už realizují a postupně realizují takovou, jak by se to řeklo, takový kmen, jako lidský kmen, který o sobě ví, i když nežije v jednom místě, ale ví o sobě a dejme tomu, že tam se použije to, co čemu říkáme internet nebo tohle propojení nějakým smysluplným způsobem. A tito lidé mezi sebou se znají, spolu sebe podporují. A dokonce ten jeden chlapík, který teď na tom pracuje, chce vytvořit i tu měnu speciální pro tyhle ty lidi, kteří by mezi sebou v tom celostátním nebo klidně evropským prostoru komunikovali jedním nějakým platidlem společným, a to by udržovalo tohle společenství tedy jako v tom chodu. Jsou tady takový kluci, kteří to, nebo jich je hodně, že jo? Pro mě je vždycky smutný, že o sobě nevědí navzájem. Protože já jich třeba znám víc a vždycky říkám, a víte o těchto těch? A oni, no to nás nezajímá, my to tady máme teďka konečně. Tak to je tam na tom trochu složitý vždycky, na tom novém světě, protože ti lidé, kteří jsou ti takový lehcí a sociálové, že jo? To znamená, nechtějí se přizpůsobit tomu davu, nechtějí věřit té kolektivní hypnóze, tak oni zase se potom blbě dávají dohromady navzájem. To je určitá nevýhoda, že oni vždycky jako se někde sejdou, mají strašnou radost, jakože jsme tady my, kteří jako společně protestujeme, a pak se ukáže, že zase, aby se mezi sebou dohodli, tak je to velmi těžký. Protože pak už mají takový vyhraněný určitý nějaký priority. A někdy je to těžký pro ty lidi. Někdo prostě se toho masa nedotkne, někdo ho odkudí. Pro někoho je to nepřekročitelná hranice, nebo nesmí mít mobil někdo. V některých partách nemůže existovat Wi-Fi, někde nesmí být ani fotovoltaika na střeše, protože to je neekologický. A tak dále. Je to prostě, ten stupeň toho fanatismu vždycky je nějaký, že jo? A ten člověk se, jakmile propadne tomu myšlenkovému systému a věří mu víc než životu, tak vždycky vznikne problém, že jo? Vždycky vznikne nějaký někdo, kdo se tam nehodí do toho myšlenkového systému. A možná, že ten jeden z těch nových světů je možná v tom Findhornu nebo Findhornu ve Skotsku, o kterém vždycky jenom slyším, já jsem tam nebyl. Je tu někdo, kdo byl ve Findhornu? Jo, byl asi. No.
A tam právě je zvláštní komunita lidí, jo, že jo, kteří tam přišli před lety právě do nehostinného prostoru a řekli, že tam budou pěstovat zeleninu. A jim se všichni smáli, protože tam to bylo docela suchý území, takový nevhodný. A oni říkali, my komunikujeme přímo s těma bytostma a pěstují tam tu zeleninu. A udělali tam takovou komunitu, kde se konají festivaly, srazy, akce. A právě tam se podařilo nějak, že ti lidé si každý zachoval jakousi svůj přístup ke světu, navzájem jsou schopni se snášet, tolerovat, respektovat a nemusí si úplně vnucovat ty jednotlivé myšlenkové systémy a přesto spolupracují a jsou schopni se sjednotit na nějaký myšlence, kterou momentálně potřebují a tu potom realizují. Tak možná, že nás čeká takovýhle pískoviště, že jo? Že děti na pískovišti se často umějí výborně dohodnout, třeba ještě ani neumějí mluvit, a přesto se tam nějak sejdou, chvilku koukají, něco tak jako to, a za chvilku to jede. A nějak to tam funguje, takže ten dar my máme, že jo, jako bytosti, jako lidi, my to v sobě přece máme, tuhle tu schopnost beze slov. Možná, že to, co to plete, jsou slova. Možná, že slova jsou první dezinformace, jako vůbec, protože jakmile vyřknete nějaké slovo, nějakou větu, tak řeknete vždycky jenom kousek něčeho. Krišnamurti říkal, veškeré myšlení je chybné, protože můžete myslet jenom část celku, zbytek touží být doplněn a vzniká spor. Vždycky. Jo, že někdo něco řekne, nějakou myšlenku, někdo řekne, no počkejte, ale to takhle není úplně. Je potřeba k tomu doplnit a už se něco doplňuje, za chvilku se hádají. A možná, že ty slova to matou. Protože neumějí chytit ten celek, že jo? To, co umí mlčící dítě. A taky víte, že spousta dětí teďka nechce mluvit, mluví třeba později, ve třech, ve čtyřech, pěti, v šesti letech třeba začínají mluvit některé děti, protože instinktivně, patrně se nechtějí nechat vtáhnout do toho podivného světa slov. Kdy oni slyší svoje rodiče, jak se dohadují, handrkují, hádají, stěžují si, reptají, nadávají a najednou nevědí, proč by tyhle slova měli taky používat, jako k čemu, jo? K čemu by jim to bylo. A tak ty děti mlčejí. Jsou silně telepatický, jsou úžasně napojený. Vím, že se dělají takový kurzy, teď mě někdo vyprávěl, kde se třeba 3 týdny mlčí, tam přijedete a nemluví se. A účastníci vám potvrdí, že po 3, 4, 5 dnech už se dorozumívají v pohodě telepaticky, že prostě už ty lidi na sebe kouknou, něco si podají navzájem, nebo prostě vědí, o co se jedná, nepotřebují vlastně ten jazyk k tomu. Stačí jenom několik dnů se odmlčet společně. No, možná taky, že jo, tak bychom tady tak společně pomlčeli. Bylo by to mnohem přínosnější, než to je nějaký keci. Ale já mám to, jak to říkal ten Osho. On říkal, já mluvím jenom proto, abyste slyšeli to ticho mezi slovy. Jo, abyste ho mohli vnímat, to ticho mezi slovy. A já taky miluju to ticho mezi slovy. Přesto se pokouším nějakým způsobem něco vyjadřovat a vím, že je to nedokonalé a vím, že je to nepřesné. A vím, že je to jenom částečka toho celku. A vím, že každý člověk ta slova vnímá nějak jinak a že si je pro sebe překládá jiným způsobem. Právě ta silná slova, pravda, láska, že jo. A proto mě vždycky zaujme nějaký pojetí, který je jiný, jo. Že pravda není nějaký systém názorů správných. Ale je to to, co nepotřebuje, aby tomu někdo věřil a přesto to existuje. Zatímco ty lživý věci bez té podpory, bez toho, bez té skupiny, která to podpoří, nemají vlastní sílu. Ta lež je slabá. To, všichni to cítíme, že jo? Když se snaží, jak jsou děti třeba unavený ve škole, protože poslouchají blbosti, jako tam, že tam nejsou, to nejsou pravdivé informace často. Jsou to nějaký jakoby manipulační kroky k tomu, jak to dítě zařadit do toho společenství, aby tam teda mohlo potom živořit zase až do toho důchodu nebo ještě do smrti. A mnohdy děti jsou unavený, jsou vyčerpaný, že jo, nebaví je to. Někteří se sebe vraždují, že jo, protože už je to pro ně opravdu silný kafe, ten náš svět. Takže je, si myslím, na čase, jak píseň zazněla v úvodním akordu krásně, přichází ten čas, kdy se rodí nový svět a to, co je ten, na něm to nejkomplikovanější pro nás je, že my si ho nemůžeme předem vymyslet. Protože právě to nekonečné vymýšlení po tisíce let, které tady pořád jsme vymýšleli ty nové světy a ty jiné způsoby, tak nás přivedlo tam, kde jsme. Že do určitého zmatku,
do určitého chaosu, přetlaku, nějaké takové prapodivné společenské, určitého i nesváru mezi lidmi. Jo, někdy i v jednotlivých rodinách se už někde nedohodnou lidi kvůli něčemu, kvůli tomu, kvůli tamtomu. Je tam předhozen nějaký problém, který je předhozen často, jako bychom řekli, uměle, nebo nějak záměrně, a vytváří tenhle ten nesoulad. A možná, že se musíme ponořit do krajiny srdce, do toho prostoru vnitřního, do toho ticha, no a prostě počkat na to, jaká vize nás povede, kam půjdeme, co budeme realizovat. Nemusíme to chtít předem vymyslet. Jenom poslední věc ještě řeknu. Já jsem měl takový besedě v Černošicích u nás a oni se mě ptali, co si myslíte o těch školních uniformách, jak děti mají. Jo, v některých zemích nosí děti uniformu, nebo ono se mu říká uniforma. Mají prostě jednotný oděv, uniforma, jednotná forma, a je to proto, aby se tam jako se stírali, ten jako pozitivní moment tam je, aby tam nebyly ty společenské rozdíly. Bohaté děti a chudé děti, to znamená, ty chodí nějaký nastrojený, tam ty chodí. Tak aby tam nebyl tento rozdíl, tak mají takový společný jednotný oděv a to má být jako ta výhoda. No nevýhoda zase je taková ta unifikace toho, že. A ty se mě ptali, co si na to o tom myslím. Já jim říkám, no, co na to vám mám říct? Já jako Jarda Dušek si o tom myslím, že s tím nesouhlasím, jako já pro sebe. Ale pak, když o tom uvažujete, tak já vám navrhuji, choďte měsíc v uniformách do školy. Pak choďte měsíc v indiánských oděvech. Pak se měsíc choďte nahatý do školy všichni. Pak třeba se převlídněte kluci jako za holky a holky za kluky. Jo, pak třeba a tak dále, experimentujte, choďte v různých typech oděvu, pak přijďte každý, jak chce. Prostě každý se oblíkne podle svýho. A zjišťujte, v čem je vám dobře. A v čem vám bude dobře, v tom se trvávejte do té doby, dokud vám je v tom dobře. No až se vám to omrzí a bude to tak, dělejte něco jiného. Ale proč chcete dopředu v hlavě vymyslet, jak to má být? A ten problém naší civilizace je v tom, že my dopředu chceme v hlavě, v zákonu, v předpisu, v něčem, vymyslet, jako jak to bude správně, no a pak víme, jak to vypadá, že jo, pak s tím zápasíme, pořád to měníme a zase se s tím handrkujeme. Místo toho, abychom nechali v klidu ty věci proudit, vznikat v nějakým láskyplným prostoru, a já vždycky říkám, já navrhuji pouze jemnost, klid, ticho a vzájemnost. A to by mi stačilo k tomu, abychom tvořili společně jemně, vzájemně, v tichu a v klidu. A když bychom tvořili v klidu a v tichu a jemně, tak bych předpokládal, že prostě vymyslíme něco kloubního. Že pak ta věc bude zajímavá. Ne, a že to nebude o tom, že někdo někoho přehlasoval. Nebo překřičel. Nebo přesvědčil. Ani. Tak si dáme písničku. Negativní bloky člověka dnešná svobod nás ukáždě cesta zaved nás na posvětné města dovnútra do duše vedma, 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 vedma. Ve tma, ve tma, ve tma, ve tma. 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 Láskaj unavené oči v rádi měs iskru hvězdných nocí, keď sa privatrách s
zvetil slnovrat. Upokoj, ustráchané tváre, vek vodnára posúva nás ďalej do hĺbky. Za svetlom vedma, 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 vedma. Veďma ve tma, veďma ve tma, veďma ve tma, veďma ve tma. Jak Jan teďka naznačil to téma toho vědění a vedení, tak mi naskočilo, asi to znáte, že skelčtí druidové, tento slovo druid, ono to původně znamená druvit, druvit, a je to ten, který vidí, neboli zná, druh. A druh znamená pravda, anebo strom. Jo? To slovo může znamenat strom a taky pravda. To znamená, druid je ten, který zná pravdu, vidí pravdu a zná strom, vidí strom. A já jsem nedávno na chatě na Sázavě, něco jsem tam dělal, pak jsem si tak jenom sedl, bylo krásně. A tam jsou stromy okolo, kaštan, tam je lípa, je tam nádherná javor. A já jsem se tam koukal na ten strom a říkal jsem si, teď vlastně, jako to je to prastaré spojení i vedení. Buddha seděl několik let pod stromem, než došel osvícení. Většinou se tam nezdůrazňuje, že to osvícení mu přinesl ten strom. Že on byl tím dárcem toho osvícení. Ten strom, tento druh, ta pravda. Pravda v tom stromě. Protože stromy jsou bytosti, které nám umožňují kontakt, komunikaci kompletně po celé planetě. A jsou, že jo, třeba todové, Vymálají, kteří komunikují přes stromy, to znamená, oni nepoužívají mobily, oni mají stromy, a přes ty stromy posílají zprávy a o tom píše Klement Skuby v té své knížce, že? Který žil u těch todů chvilku a todové ho právě fascinovali kmen todů, že todové nemají takové nějaké kloudné náboženství, nějaké takovou jako svoji pravdu, oni pouze se vším komunikují, jakože to je živé, stromy, kameny, zvířata. Jejich mytologie se opírá o soužití s jaky, oni tam mají jaky, ty tury, že jo, jaky. A jakové u todů žijí volně, svobodně a přijdou jednou, dvakrát denně se nechat podojit. A on se právě jich ptal, proč je nemají v nějaký ohradě ty jaky, a oni mu říkali, no to by bylo strašně nešikovný, že by bylo hrozně složitý je sehnat do té ohrady. Oni by pak žili v té ohradě, tam by nebyli šťastní, že jo. Kdybychom je museli pouštět z té ohrady někam ven, tak bychom se museli je honit do té ohrady. Takhle my je necháme volně a oni vždycky přijdou sami. A to je možná ten nový svět, o kterým se jako bavíme, že to je založeno na tom, na té volnosti určité, která zároveň počítá s nějakou společnou vrozenou loajalitou, jakousi vzájemností, která nás vede k tomu, že klidně, když je potřeba, tak přijdeme se nechat podojit. A když pak zase tam pobíháme někde prostě v pohodě venku a vede nás to srdce, vede nás určitý vnitřní rytmus. Dneska jsem četl článek o tom, že vědci připouštějí, že neexistuje čas. Že dospěli k tomu průzkumem vesmíru, průzkumem mozku, dospěli k tomu, že protože v kvantovém pojetí fyziky není čas, tam ten čas to tam nevysvětluje, to, co se tam děje, tam jako není. A oni teďka dospěli k tomu, připustili, že by neexistoval čas, že existují pouze souvislosti. A ty souvislosti jsou to, co nás spojuje, to nás vede,
A my nepotřebujeme hodinky k tomu, abychom se domluvili, když se sejdeme, my můžeme si říct, jakmile to pocítíme, tak se sejdeme. A ono by se to možná dařilo lépe, než, promiňte, já jdu pozdě, já jsem to nestihl, jo? Protože bychom šli vedení tím vnitřním hlasem, nemohli bychom taky prokrastinovat potom. Lidé pořád prokrastinují, protože se řídí tím časem a mají den, že to nestíhají v tom čase, že jo? Který je na to stanovený, on je krátkej. A možná, že jeden z těch aspektů toho nového světa je, že se opustí to pojetí času a že budeme v té živé přítomnosti přítomni a prostě až vyjde slunce, tak se sejdeme, nebo v poledne se sejdeme, nebo až to slunce půjde k západu, tak se sejdeme, nebo až ten stín toho stromu bude tady takhle, tak se sejdeme a nebudeme se řídit tou představou hodinek. Možná nás čeká opuštění některých takových jako domnělých jistot nebo domnělých nezbytností, které jakoby potřebujeme k tomu životu a možná, že budeme v takovém napínavějším, zajímavějším, dobrodružnějším, volnějším prostoru, který bude mnohem prodyšnější a zároveň konečně pocítíme zázrak toho stvoření, protože to bude patrné na každém kroku. Najednou. A nejenom v těch... Teď si chce sednout na židli. Pes leze na židli, protože si myslí, že je člověk. To je jasný. Některému psovi nevysvětlíte, že je pes. Takhle jenom. Takže to jsem chtěl připomenout, ten strom, kvalitu stromu. Jeho přítomnost a dar stromů, které, no, kteří, o nich klidně mluvil takhle, kteří zvládají a ovládají mnoho úrovní energií i léčení, i chlácholení, i úlevy, kterou mohou poskytnout nám, nebo i určité energie, kterou jsou schopni někdy nám darovat, když jsou lidi unavení, tak chodí ke stromům, aby a ty stromy jsou ochotny poskytovat tu energii. Tak to jsem jenom chtěl vzpomenout k té vědmě, že ten druid je druvit, ten, který vidí, zná pravdu, a taky to je strom, to slovo druid. Tak, Vladimír, co k tomu máš? Já k tomu mám to, že vlastně o těch stromů rostlin se můžeme naučit, že tam neexistuje skutečně ten čas, oni žijí tady a teď a jsou v úžasném přítomném okamžiku, neřeší minulost, neřeší budoucnost, protože když se tam řeší budoucnost a minulost, tak jsme na povrchu myslí a ta mysl, tam funguje polarita a když se dostaneme do toho nitra, do toho středu, tak tam ta polarita prostě nefunguje, tam je ta čistá bezpodmínečná láska a to se právě můžeme naučit od těch stromů, ten klid, ten nádherný přítomný okamžik, kde vlastně jenom, když se na to podíváme, ta energie, ta nádhera a takový to splynutí s tou přírodou, tak nám ještě ukáže, že jsme součástí té přírody a měli bychom té přírodě prostě věnovat ten čas, pomáhat i té matičce zemí a ne prostě jenom brát. Teďka si myslím, že nastal čas, kdybychom měli té matičce zemi pomáhat při rozmnožování stromů, rostlin a tady těch věcí a tím právě, jaké je ten klid, ta pohoda, tak tam vlastně to ego, takový ten parazit v té hlavě, nemá prostě šancu na manipulaci. Když uvidíme něco nádherného, prostě splíneme s tou přírodou, otevřeme to srdíčko, tak je to prostě něco nádherného, božského, krásného. Moc bych vám to přál prostě zažít a ideálně, když tam jsme, tak jako nepoužívat ten mozek. Ono, když je to povrchové myšlení, tak to povrchové myšlení, já bych to přirovnal jako nějaký prostě oceán nebo jezero. A ta naše mysl povrchová, to je vlastně jak kdyby hladina a tam funguje polarita. Že chvíli je hladina klidná, chvíli je bouřlivá a tam se to střídá. Ale když se dostaneme do toho svého nitra, do toho středu, tak tam je ten absolutní klid a tam ta polarita nefunguje. A právě od těch stromů, zvířat, z té přírody se můžeme prostě tak nějak toho hodně naučit. Víc jak prostě od lidí. Já třeba nějaký ty bylinky jsem se naučil, jak jsme tam brali teďka vlastně ten úžasný svízel, který je přitula. On když není prostě přítulný, tak to je lahodná zelenina. A mě to naučil, já jsem to odkoukal v práci od morčat. To je morčatum králikum, to chutnalo lepší jak jetelinka, takže já prostě se učím od zvířat, od stromu a
od lidí, přiznám se, toho naučím jako tak nějak méně, nebo prostě těm lidem až tak moc nerozumím, že prostě je mi bližší prostě ta příroda, ty stromy, rostliny, kameny, kde vlastně není potřeba ani řeč, tam prostě to funguje na základě vibrací a to ticho vlastně jak kdyby k nám promlouvá, to ticho je všeho základ, že kdyby nebylo ticho, tak kdyby nebyl zvuk, je to prostě něco nádherného a meditace na prázdno je taky něco krásného, takový to propojení s tím vesmírem, že vlastně tam zmizí ta hmota, že je to takový prostě trošku jinačí vnímání a myslím si, že ten člověk od té přírody by se měl učit, ne se ho prostě snažit podmanit. Takže to bych tak nějak jako dodal. A já mám píseň k tématu. Já mám plno písní o stromu, takže... Vůbec jsem v sebe cítil spásu. Když jsem se pozeral na krásu. Ako na jar kvitnú stromy. Chcel jsem být taký, ako oni. Opět jsem zastavit chcel chvíli, keď jsem se pozeral na milu. Ako tam sedí v tieni stromu a hovorí mi, tu mám domov. Čo zmôžu vety slova, za strom sa vždycky schováš. Čo zmôžu slzy smutok, keď zlomíš stromu prútok. Čo zmôžu vety slova, za strom sa vždycky schováš. Čo zmôžu slzy smutok, keď zlomíš stromu prútok. Opäť som sebe cítil spásu. Keď som sa pozeral na krásu. Ako na jeseň padá lístie, farebne meko a tak isté. Opäť som zastaviť chcel chvíľu, keď som sa pozeral na milú. A na jej stopy v bielom sne. Ku všetkým stromom, ktoré vedú. Čo zmôžu vety slova, za strom sa vždycky schováš. Čo zmôžu slzy smutok, keď zlomíš stromu prútok. Čo zmôžu vety slova, za strom sa vždycky schováš. Čo zmôžu slzy smutok, keď zlomíš stromu prútok. Tady v této písnice jsou takové dvě věci pro mě. Jedna je ta krása, protože krása je velmi takový jako zvláštní fenomén, na který se dá nahlížet pohledem společenských časopisů, jako co to je ta krása, jak to má vypadat. Ale to asi není to, co by nás zajímalo. A pak je ten moment, kdy pocítíme vnitřní rozechvění z nějaké krásy. Západ slunce, rozkvetlý strom,
taky Thor, který ho potkáme. A my tenhle ten dar krásy máme proto, abychom si uvědomovali tu původní jednotu, to spojení. Protože my můžeme cítit krásu jenom díky tomu, že s tím máme něco společného. My bychom nemohli, kdyby se vzal pocit krásy, jak bychom ho v sobě generovali, kdybychom s tím neměli rovnou něco společného a okamžik krásy nás vždycky připomíná nám to spojení původní. Že jsme z toho jednoho prostoru všichni, z jednoho materiálu, z jednoho těsta a že to rozdělení je nějaký dobře do nějakých jako forem, ale že ve všech formách a ve všech říších nacházíme krásu. Nacházíme moment, kdy tam něco krásného v nás rozechvěje, my si uvědomujeme to spojení. To, že jsme s tím spjati. Jinak by ten pocit nemohl existovat. Tak to je třeba jeden z aspektů krásy, který já mám hodně rád, který mě dovedl lépe navést vnitřně na to, vlastně, co to je ta krása, protože když ji vnímáte jenom jako tu vnější krásu, že jo, tak často tam dochází takovým zmatkům, že to je podle nějakých norem. Ale jednou se mě ptali, nějaký novinář se mě ptal, jaké se mi líbí ženy. A já jsem dlouho něco odpovídal a ona mi říkala, ale vy vůbec nemluvíte o jejich vzhledu. A říkám, no právě, já mluvím o hlase, o té vnitřní energii, o té záři, která září z těch očí, že jo. A to považuji za krásu. Ne to, že někdo jako si udělal krásnou plastiku a že opravdu perfektně má novej nos a ty prsa jsou opravdu od odborníka nádherně jako vyvstyčený. Tak to zase neobdivuju úplně já, jo. To mi nepřijde jako ta krása, mě, já ji vidím v nějaké přirozenosti, v tom, že věci jsou tak, jak jsou. A vím, že moje babička, 84 letá, byla krásná žena. A nádherná, ale samozřejmě vypadala na svůj věk. Ona nevypadala na 84, vypadala třeba na 75, jo. By vypadala mladší, než byla. Ale věděli jste, že vidíte babičku, vidíte zralou ženu, zralou dámu. A ne, že jako se díváte na někoho a nevíte, jako, co to je, nebo co si máte o tom myslet, jako vůbec, odkud se to přihodilo. Tak to je jeden ten prvek, je ta krása, a druhý je to zastavení. Zastavit tu chvíli. Protože tam totiž nejde vlastně o to zastavit chvíli, tam jde o to zastavit tu mysl. Ta chvíle je zastavená. Ve skutečnosti nic nikam nespěchá. Nic nikam neběží, mysl běží pořád. Ona někam utíká, něco jako tohle, má strach, že jí to uteče, tak jako má den, že by to chtěla zastavit, ale ve skutečnosti stačí spočinout a zjistíme, že prostě všechno je naprosto v klidu. Moc krásně o tom opravdu píše David Hawkins v té své knížce Vzestup po úrovních vědomí. Já jsem to načetl jako audio knížku, dali jsme tomu název Průvodce úrovněmi vědomí, protože mě trochu otravuje to slovo vzestup, nekonečně opakované, jako pořád, že bude vzestup nějaký. Já si myslím, že to může být klidně i sestup, že jo, jako dovnitř, že to je otázka vždycky jenom toho nahoru, dolů, kam to jako směřuje, ale průvodce úrovněmi vědomí. Je tu někdo, kdo nezná toho Davida Hawkinse? To je jeho... Klidně se přihlašte, protože když tu nebudete, tak já o tom ani nebudu mluvit, že jo. Jasně. No ne, tak je, když by tady všichni řekli, no my to známe, tak já vám to nebudu vyplánit. Ale to je nesmírně zajímavý chlap, který právě mluví o tom zastavení té chvíle, protože jemu se stalo v jeho životě několikrát, že on se dostal do stavu tak vysoké blaženosti, že on uviděl, že se ve skutečnosti nic neděje. On uviděl, že to všechno je projekt jenom toho vnímání. A to vnímání vnímá nějaký změny, těká od někud někam, má dojem, že je nějaký pohyb, že je někde nějaká změna. A on pocítil a procítil, že ve skutečnosti všechno tkví samo v sobě, že není třeba vůbec jako nic dělat, nic konat, nic vyvíjet. A bylo to pro něj velmi těžké, že on byl psychiatrem a velmi úspěšným psychiatrem, velmi jako pozoruhodným, že v jeho přítomnosti se uzdravovali lidi z chronických nemocí, pouhou jeho přítomností. On měl už tak zvláštně jaksi tu energii jaksi zpracovanou, že uzdravoval jenom tím, že tam byl. Jo? Nemusel nic dělat. Nebo vyslal těm lidem jenom
zprávu telepatickou, tam třeba popisuje případ, když mu on měl televizní show dokonce v 70. letech, jo, kde to předváděli v Americe. A oni mu tam přinesli katatonika. Katatonik je člověk, který se nehýbe. Jo? Katatonik zůstane v nějakém gestu a v něm se trvává dlouho. Katatonici se nehýbou, nemluví, nereagují na vnější podněty, protože často řeší nějaký velký problém uvnitř své mysli. A když se podaří, že se vyléčí katatonik a on potom s vámi mluví, tak on potom sděluje, že sice všechno vnímal, všechno to slyšel, co tam ty lidi povídají, ale nemohl reagovat, protože on držel vesmír v rovnováze. A on věděl, že kdyby se soustředil pouze na tu jednu myšlenku nějakou, tak by ten vesmír se rozpadl. Jo? Takhle to ten katatonik třeba vnímá a vidí. A on tam měl takovýhle katatonika, který se nehejbal, 10 let, 15 let nemluvil a David Hawkins mu poslal takovou zprávu. To, co vyčítáš Bohu, ti způsobilo ve skutečnosti tvoje ego. A ten člověk začal mluvit. On začal normálně mluvit, ta jeho ošetřovatelka, ta tam málem dostala infarkt, protože ho neslyšela nikdy promluvit. A on se blokoval tou myšlenkou, že se zlobil na Boha pro nějaké nesprávnosti v tom světě. A tenhle ten Hawkins mu řekl, to udělalo tvoje ego. Jenom to pojetí, to vnímání, to posuzování, způsob, jak to jako popisuju, co se mi líbí, nelíbí, špatný, dobrý. A tím se ten člověk uzdravil. A tenhle ten Hawkins už v dětství měl takový zážitek ve 3 letech poprvé. Pak ho měl, když málem zmrznul. On dělal poštovního doručovatele, když mu bylo 20 let a ocitl se ve Vánici někde. A byl tak prudký změn, tak prudká změna počasí, on nebyl na to oblečený, že prostě on tam umrzal a zahrabal se do závěje. On nevěděl, co má dělat, tam byla vichřice a on před tím větrem se chtěl schovat, tak se zahrabal do závěje, pocítil blaženost, teplo, začal cítit teplo a cítil, že koncept smrti je úplně nesmyslný, že to je plná blbost, jako, tak jak ji vnímáme. A normálně odevzdaně nádherně plul jakoby k tomu, čemu říkáme smrt. A najednou ho probralo nějaký třesení a jeho tatínek tam přišel a vytahol ho z té závěje. A jak my bychom řekli, zachránil mu život, že bychom to tak asi označili. Ale pro toho Hawkinse to nebylo žádná kvalita. Jemu to bylo jakoby jedno, jestli je živej, nebo takovej, nebo jakej. Že cítil, že tam není žádný rozdíl. Že to je prostě koncept jenom. A on od té doby, tím, že zažil tyhle zážitky, pak studoval tu psychiatrii, pak onemocněl progresivní nemocí a v 38 letech to vypadalo, že zemře. Že bude mrtvej. A on tehdy zvolal, jestli existuje nějaký Bůh, tak ho žádám, aby mi pomohl. A upadl do bezvědomí a probral se zdravý. Jo? A tomu velmi změnilo teda, že jo, samozřejmě celý to vnímání. A tenhle ten člověk potom zažíval ty stavy blaženosti. On zažíval, hledajte, on třeba šel. A jemu začalo takhle z hrudníku jít prout nádherný energie. A teď on vždycky věděl, že když tohle se mu děje, tak někde se děje nějaká nepravost, jako blízko. Takže ho to vedlo za roh a tam se dva pouliční gengy chystali k té bitce bratrovražedné, vzájemné. Byli připraveni a on tam přišel s tím svým proudem z té hrudi a oni dostali záchvat smíchu a válili se tam po zemi smíchy. V tu chvíli se to všechno změnilo. Jestli jste viděli vojáky, když třeba požijou LSD, viděli jste ten na YouTube, se podívejte, Československá lidová armáda a LSD a ten dokument. Oni udělali pokus, že dali těm velitelům prostě LSD a natáčeli to časozběrně a tyhle ti velitelé, ty vojáci měli nějaký strašný bojový úkol, jo? Měli jako něco vyřešit. A teď vidíte, jak postupně tam dostávají záchvaty smíchu. My se všichni smějou, sundávají si ty uniformy, že jo? Jediný ten velitel pořád jako držel, furt byl takovej jako, chlapi, neblměte. Jo, tomu to trvalo díl, než povolil, jo. A to už je taky potom bez saka tam. Proto je takový strach z toho LSD, to asi víte. Ten je proto, že lidé, pokud používají LSD, cítí klid a mír. Vůbec nemají jaksi tendenci k nějaký agresi. Oni nerozumí tomu, proč by měli bojovat proti někomu, nebo co to je za blbost, že jo. Jo? Takže tenhle ten Hawkins se ocital v takovém stavu jakoby LSD blažený, v jednotě se vším, a takhle mu to trvalo pár let,
přátelé ho museli přemlouvat, aby vůbec něco dělal. Protože on neviděl smysl ani v té praxi. On měl ten zastavený, tu zastavenou chvíli třeba 10 roků. Jo? On viděl, že je to v pořádku. Tento vesmír je v pořádku, že jenom člověk do toho vnáší furt nějakou svoji nespokojenost a tendenci tam něco porád jako předělávat a furt to zlepšovat nějak jako a nevím co. A tím do toho vnášet určitý chaos vlastně a zmatek. A on tam vysvětluje, že na základě těch zážitků, který měl, on fyzicky prožil, tak stanovil nějaký škálu úrovní vědomí. Jo? A ty úrovně vědomí on počítá od nuly do tisíce, jako kvantifikuje to, označuje to nějak. A do 200, do čísla 200, ty úrovně vědomí jsou pod egem. Jakoby. Tam vládne ego. To znamená, to jsou ty nízké úrovně vědomí, to je strach, je to sebezahambení, je to hněv, je to pýcha, je to apatie, lhostejnost. Jo, jsou to takový ty pokleslejší úrovně, touha po pomstě, jo, žádlivost a takový tyhle ty věci. A to je dole pod tím egem, po 200. A nad 200, pokud se podaří vystoupat, tak přicházejí najednou ty, kdy to ego to nešéfuje už. Jo, tam je odvaha, přijetí, ochota, mír, klid, radost, láska. Tam jsou tyhle ty úrovně vědomí. A on navrhuje, nabízí takovou vizi, která mně přijde úplně jednoduchá a srozumitelná. Že tyhle ty jednotlivé úrovně vědomí jsou jako rozhlasové stanice. A prostě vysílají. A my si naladíme svůj přístroj na nějakou tu stanici. To jako když si naladíme rádio nebo televizi na něco. Takže prostě, on říká, je dobrý, když si každý prozkoumáme, kterou stanici posloucháme jako nejvíc. Jo? Že člověk třeba zjistí, že poslouchá strach. Nebo zjistí, že poslouchá vztek nějaký, podrážděnost. Nebo zjistí, že poslouchá stanici jako apatie, lhostejnost, malomyslnost. Jo? Nemá to cenu, nejde to, nic s tím neděláš. Celý je to v čudu. Jo? A že jde o to, že zjistíme, co posloucháme, a pak on říká, a můžeme zkusit přeladit na takovou jako bližší podobnou stanici. Je podobnou ve smyslu, třeba když je hněv, tak jemu je hodně podobná odvaha. Rozněvaný člověk může vypadat jako odvážný. On je rozněvaný a on vypadá statečně. A to znamená, že z hněvu můžeme ladit na odvahu. Těžko z hněvu naladíme na lásku. To se ladí blbě, protože ten hněv tu lásku jako tahou opravdu sere. Láska, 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 kvá, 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 kvá. Kdyby měla byla nějaká láska, tak by tady ty lidi nedělali to, co dělají. Takže na lásku se to ladí blbě, protože z toho hněvu ta láska je pro vás jako stanice, která kváká blbosti. Jo? Prostě to je blbost. Ale odvaha může tomu hněvu inklinovat. A třeba ta apatie, ta odevzdanost, může se přeladit na ten vnitřní klid. Že to je strašně podobný. Apatický člověk a takový úplně klidný člověk může vypadat stejně. Když máte někoho hodně klidného, kdo zachovává klid v mnoha situacích, tak klidně nějaký lidi řeknou, takže vám to je jedno všechno, vám je to lhostejný. Vám to je fuk, vy tady opravdu jste v klidu? Uprostřed takovýhleho strašného jako zmatku? Takže ono je to podobný. A ten apatický, kdo cítí tu beznaděj, tu apatii, může začít ladit na ten klid. Na to, že není třeba nic vykonávat, ale prožívat tu hlubokou harmonii, to propojení, ten klid. Ne tu odevzdanost, tu malomyslnost. A takhle můžeme přelaďovat si svoje stanice a máme šanci, když nic jiného, tak si postupně uvědomit, že tady ty stanice jsou a že vysílají. A že my si můžeme potom zeptat sebe sama, proč já neposlouchám stanici harmonie a láska? Proč jako radši poslouchám nějakou rozesrávku? Stanici nenávist a poštuchování. Nebo nějaké odsuzování a posuzování. Odmítání. Jo? Nebo stanice nadřazenost. Jsem lepší než tamty, protože ty nic nechápou. A tohle to on nabízí jako takový jednoduchý, mně to přijde, že to je jednoduchý, přijde mi to výborný. Zdá se mi, že by to chápali děti ve škole dobře, že by to by se dalo chápat, protože on ke všem těm úrovním vědomí má docela jasný výklady, příklady, jak se projevují ty úrovně, jak v těch nízkých úrovních vědomí se považuje třeba za přirozený pomsta, jo, odplata, něco oko za oko, zub za zub. Prostě v nízký úrovni vědomí to je jako. Herko, tak ti něco udělá, tak mu jí flákni, ne? Co jako? Tady ze sebe budeš nechat dělat otloukánka nějakýho?
V dnešní době se hodně zapomnělo na Mahatmu Gandhiho. Mahatma Gandhi svého času, o něm tolik se mluvilo. Když jsem byl mladý, což Gandhi, Mahatma Gandhi, film Gandhi, byl velkofilm, že jo, celovečerní, to znamená nenásilná revoluce, bez toho tlaku, ten klid. Teď to víte, jak to tam probíhalo, že jo, tam stáli ty vojáci a oni předně přestupovali v zástupu, šli a nechali do sebe vždycky praštit tou pažbou, upadli na zem a nastoupil další. A tak dlouho to dělali, až ti vojáci to přestali dělat, protože prostě cítili, že to je blbost a byli taky už unavený. A viděli, že tam je nekonečná řada dalších, kteří tu přicházejí, že jo. A najednou to přestali dělat, protože ucítili, že to je nesmysl. A tenhle ten Gandhi, který byl veleben svého času, tak ten je teďka úplně teda, jako, o něm, ne, ten by se nehodil teď vůbec, protože to Gandhi, no to je, co to je za blbce, no není možný, co nám to tady nabízí. A v těch nízkých úrovních se to považuje za normální. A já tady to vám zakončím takovou historkou od Indiánů. Já právě miluju Indiány proto, protože oni spoustu těch věcí, o kterých mluvíme, o tom takzvaném novém světě, tak oni to žijou od nepaměti. Od nepaměti žijou to, vlastně, co my jsme nějak ztratili, můžeme tomu říkat ráj nebo harmonie. Myslím tím, ty, kteří žijí tím původním způsobem, hluboko od civilizace, jo? Nemyslím ty, co už žijou ve městech a opíjejí se a vlastně nezvládají tu situaci. A existuje historka, kterou vypráví Daniel Everett, což je takový chlapík, který dělal misionáře u Indiánů. On šel do Brazílie k jednomu kmeni a žil tam s nima docela nějakou dobu. A on tam původně šel jako misionář, že je naučí víře v Boha, ty pohany, že jo, ty zvířata, a že je odnaučí strachu, protože určitě budou vyděšený z těch přírodních sil, které jako nechápou. No, zjistil, že potkal lidi, kteří se nebojí vůbec ničeho. Lidi, kteří jsou naprosto v klidu a v míru a žijí v Bohu 24 hodin denně. Že? Naprosto v harmonii. A oni předělali jeho. A on tam vypráví několik historek. Já mám rád hodně dvě z nich. Jedna je, že on se rozhodl, že musí informovat Indiány o Ježíšovi. A prostě začal, bratři, sestry, mám pro vás opravdu důležitou zprávu. A oni mu říkali, jsi rozlobený, Danieli? A on, ne, proč? No, že křičíš. A on, no to ne, to já, on, můžeš mluvit potichu, my slyšíme výborně všichni. A on, no, ano, ale já mluvím tak, protože mám, to je důležitá zpráva, já chci mluvit o Ježíšovi. A oni říkali, nějaký tvůj kamarád? A on říkal, no to ne, to já jsem ho nepotkal, to, on už umřel. Tak tvůj táta ho znal. On, ne, táta taky ho nepotkal, táta ho neznal. Tak děda byl jeho kamarád. Ne, děda ho taky nezná. On umřel dávno. A ty Indiáni říkali, proč tam chceš vyprávět o někom, koho nikdo nezná? A on říkal, počkejte to, vy tomu nerozumíte. On sice dávno umřel, ale pořád pomáhá. On pomáhá. A ty Indiáni říkali, a já pomáhám. A teď on se snažil vymyslet něco, čím by ty Indiány jako ohromil, čím by je přesvědčil. A on jim řekl, když se za sebe vraždil můj kamarád, tak já jsem byl velice smutný a mě pomohl ten Ježíš. A Indiáni se začali smát. A on na ně koukal, říkal, čemu se smějete? A oni se smáli a říkali, vy se tam u vás sami zabijíte? Tak ty nám tady nemáš co vykládat, jako. Vy jste blázni. Jo, tak to je jedna historka. A druhá historka je ta, že on byl svědkem toho, že Indián se opil a zastřelil psa druhého Indiána. A teď ten Everett čekal, co bude dál. A ono nic nebylo. Prostě jako druhý den nic, tam chodili zase, jako by se nechomelilo. A jemu to bylo divný. A šel za tím Indiánem, co teda měl toho psa zabitýho, a zeptal se, co teď uděláš? A Indián mu odpověděl, nerozumím otázce. On řekl, no tak on ti zabil psa. A Indián řekl, no to byla chyba, to neměl dělat. A on říkal, no právě, a co teď děláš? Indián řekl, já nerozumím otázce. A on mu řekl, on ti zabil psa. Co uděláš ty jemu? A ten Indián řekl, to je můj bratr. On zabil psa. To byla chyba, to neměl dělat. Ale on to ví. A to bylo celý. A teď cítíme ten obrovský rozdíl tohohle světa, klidu, harmonie, toho kmene, kde se to opírá o to, o jakýsi spontánní a přirozený vědomí toho, že všichni vědí, že něco selhalo a vědí to, stalo se to, to se může stát.
Může se stát nějaký něco, co nezapadá úplně do té harmonie. Může taky vychřit se zlomit strom, nebo může vlna zaplavit obydlí, nebo jo. Může se stát něco, co není úplně jakoby, tak jako libé, jak by se nám to líbilo na první pohled. To se může stát. Ale to nevadí, to se ví, že to je výchylka. Ono se ví, že se to vrátí zase zpátky. Ono se ví, že to není na pořád. To se stalo. To byla bouřka, to byla vichřice, to byla povode. To odejde, to přestane. To pomine. Není třeba to jako řešit do nekonečna v té mysli. A to je úlevný svět indiánů pro mě, že oni, když někdo vykoná nějaký přečin, tak oni mu poděkují za to, že to ukázal a usnesou se na tom, že oni to nebudou opakovat. A to je jejich řešení. Řešení není potrestat viníka, ale dohodnout se, že my takhle jaksi nezralé jednat nebudeme. Protože to nepřináší žádný prospěch. Ani nám, ani tomu celku, nikomu. No, tak to je takový indiánský pojetí. Máš na to píseň? Já zahrám, tak už vzpomínám. Ne, ty máš vždycky píseň totiž. To se mi na Janovi ohromně líbí. My asi to vám nemusíme vysvětlovat, my nejsme domluveni vůbec, co on bude hrát, co já budu povídat. A setkali jsme se, myslím, jednou, víc zatím jednou. A právě bylo to krásné setkání, protože to pořád jako korespondovalo, nějak to nějakým způsobem fungovalo. Tak já se vždycky těším na ty další jeho písničky, na to, co z toho vyplyne. Tak. Teraz bude taková vzpomínková písně. Zasadil jsem na zahradě rušku, celkom sám a zahalený v růžku. Takto inkognito maskovaný, umytý a dezinfikovaný. Takto inkognito maskovaný, umytý a dezinfikovaný. Ešte, že sa všetci skrýli doma. Povyzeral som ako taký somár, čo zdravý rozum kde si dávno stratil. S prázdnou hlavou domov sa on vrátil. Čo zdravý rozum kde si dávno stratil. Prázdnou hlavou domů se on vrátil. Nepokazme si to, spolu to zvládneme. Kým vyrastnú hrušky, za vodou budeme. Veselý a šťastně očkovaný. Poslušný a nechajme to tak. Veselý a šťastný, očkovaný, jajajajajajaj. Poslušný a nechajme to tak. Na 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 spolu. Na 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 na. Přestávku nedělali, aby když někdo potřebuje si odskočit, tak si odskočí. Když si chce něco koupit, tak si to koupí. Když uděláme na jednu přestávku, tak bude trvat půl hodiny, než se zase zjistíme. Tak to nechme ulinout, takhle volně, to je návrh. A tady z téhle té písničky, já mám tu větu společně to zvládneme, protože to je věta, která mě připomněla to, co
tak miluju na maminkách, teďka některých těch novodobých maminkách, protože často vidím maminku s malým dítětem, které třeba leze na nějaký pařez, jakože vyleze nahoru a že skočí dolů. A já velmi často slyším maminku, jak říká, to zvládneš. Zvládneš to. A mě to úplně oblažuje, protože já jsem z té generace, kdy spíš ty rodiče říkali, pozor, spadneš, jo, ještě počkej, neles tam, pojď sem, jo, nebo já tě sundám, jo. A teď se mi líbí to, to zvládneš. Já to vidím na těch vnukách, já mám 7 vnoučat, 5 vnuků a 2 vnučky, od 17 let až do asi roku a něco. A můžu vidět takovou tu partu z těch nejmladších, jako opravdu vnuk Kašpar, který mu teďka je 4,5 roku, ten opravdu nesnese, aby mu někdo pomáhal. Jo, nesnese, aby někdo... On když byl úplně malinký a třeba se jako nějak dobelhal k autu a teď ho někdo zvedl a dal ho do toho auta, tak Kašpar vylezl ven a znova tam vlezl sám. On ještě neuměl chodit, ale rozhodl se, že bude tlačit kočárek, že to byla taková jeho zábava. Takže on po kolenou lezl, tlačil to za tu dolní osu, jo? On se držel ty osičky u těch kol a tlačil bahnem čímkoliv, jakýmkoliv terénem. Takže Agátka říkala, no je to šílený, co mám dělat, že on je celý od bahna, ale on to, prostě on si to nedal vymluvit. Tlačil prostě kočárek v kleče, jo. A tady ten chlapeček teďka jel na kole v Chorvatsku do kopečka, vyšlapával těžký kopeček a jeho tatínek mu v jednu chvíli jako pomohl, ho jako posunul a opravdu ten Kašpar jednou, co to děláš? A jel zpátky dolů pod ten kopec a znovu to vyjel. Jo? Protože on to chtěl vyjet sám. A když budu potřebovat pomoc, tak si o to prostě řeknu. Že? No a to je jeden z těch nešvarů naší civilizace je, že pořád někdo někomu pomáhá. Dřív, než ten si o to jako řekne. Pořád někdo pečuje o někoho. Pořád jako ta péče je tak obrovská už od dětství, tak jako přemrštěná, že nemůžeme rozvíjet svou sílu. Že? A v momentě, kdy je tam to, zvládneš to, to zvládneš, a ne nějaký nastydneš, nebo takový ty věty, že vem si boty, nastydneš. Nebo děti chodí hodně, asi víte, děti mají výborně ten hnědý tuk, že jo, miminka. A oni mají hnědý tuk, proto se odkopávají. Proto, protože jim je teplo. To dítě není pitomý, ono se neodkope jako že je hloupý. Jo. Je, on se zase odkopal a šup na něj tu peřinu. On se odkope proto, protože nepotřebuje tu peřinu. Jo. A teď to pochopit. Aby pochopili rodiče, aha, máme doma mladého otužilce. Že? A peřina leží vedle něj a když ji bude chtít, tak si ji jako na sebe přitáhne. A místo toho ho tak dlouho přikrýváme, až hnědej tuk zmizí. Že jo? A on pak se chudák dospělosti znova otužuje. Aby získal ten hnědej tuk, který mu mezi tím zmizel. Tak to jsou takové ty zvláštnosti, že tyhle ty děti, ty malinký, jsou připraveny a vybaveny úplně na všechno v tom životě, jsou připraveny. Vesmír je moudrý a vytváří nás tak, že jsme připraveni na situace, do kterých vstupujeme. To není zlomyslný vesmír, který by nás tak jako vytvořil tak blbě, že bychom nebyli schopni v tom jednat. Samozřejmě, že naše představy o tom zase, co je správně, co je špatně, jsou komplikované. A to ještě jsem chtěl říct k tomu tvýmu, té jednotě těch přírody, stromů, který nemyslej, že já jsem teďka viděl holčičku, která měla ten takzvaný Downův syndrom. A holčička byla evidentně ve velký pohodě. A rodiče mi říkali, ona je ve skutečnosti vědma. Vědma písnička. My to víme, protože nám to řekl nějaký vizionář. A ta maminka mi říkala, já když se jí ptám, jestli někdy přemýšlí, tak ona mi vždycky řekne nikdy. Ne. A ona se jí třeba ptá, jestli se zabývá něčím, co bylo včera. Ne. Nebo jestli přemýšlí o něčem, co bude zítra. Ne. Jí to vůbec nezajímá. Ona je opravdu ponořená jenom v té přítomnosti. A tam je taková zajímavost, u těch Downů to je často, že oni mají tu dobrou náladu a že jí předávají. A v Anglii udělali před lety pokus, že jo, a dali do třídy nějakého kluka, takzvaně mentálně odlišného, který nestíhal tu látku, byl tam v té třídě s těma dětma, něco tak jako říkal, něco věděl, něco nevěděl. A když skončil školní rok, tak oni se zeptali těch spolužáků, přejete si, aby John tady byl s vámi i příští rok? A překvapilo docela všechny, že vlastně ty děti všechny řekli ano. A teď ti učitelé se ptali, jako, proč ho tady chcete? A oni řekli, on má pořád dobrou náladu. A my, když jsme smutný,
My chodíme za ním. A on nás nikdy neodmítne. A pro každýho má jako úsměv. A on nám nesmírně pomáhá. Tím chci říct, že kvalita lidské bytosti nemusí být v tom, jaké přečetla knihy a jaký má tituly a co všecko. Jako, tam může být jenom v tom srdci, v té laskavosti. A mnohdy právě tito lidé, kteří se nezabývají úporným myšlením naším, a co jako dosáhneme, nedosáhneme, uspějeme, neuspějeme, u konkurzu, tamhle, já nevím co, a oni to fakt neřeší. My to bereme jako, že jsou teda jako trošku postižený, místo toho bychom mohli říkat, že jsou obdarovaný. Třeba u indiánů, to je zajímavý, pokud se vyskytnou lidé tohoto typu, tak jsou považováni za svaté, nebo za mimořádné, a většinou se indiáni domnívají, že oni jsou ve spojení s vyšším vědomím, s tím duchem, a že sledují, co tyhle lidi, jak reagují, co říkají, že oni přinášejí ty zprávy jako z toho meziprostoru, bez té filtrace našeho ega, bez té filtrace té rozumné kontrolní mysli. Takže oni to třeba vnímají takhle, jsou velmi vážení v těch kmenech, i když jich tam není, není mnoho. Tak to je jenom ty písně, k tomu zvládneme to společně. Víte to, takový to, kdyby si to člověk řekl každý ráno, zvládnu to dneska. Jo, místo takového toho, ty vole. A teď ty zprávy, že? A kolik zase? Tolik těch tam leží na jipce. Kdy to přijde na mě. Jo? A místo toho to zvládnu to. Prostě zvládnu to. Protože my jsme tady. My jsme živí. Na této planetě proběhly všechny tragédie, všechny výbuchy sopek, výbuchy supervulkánů, povodně, hladomory, epidemie, srážky s nějakými hvězdnými tělesy. To všechno proběhlo přece v těch dějinách. No my jsme tady. Tak to by nám už mohlo být trochu nápadný, ne? No ne, tak jako mě to připadá vždycky, že to všichni zapomenou. Jako by to nebylo, jako by ta zkušenost tady nebyla. Jako by jsme furt jenom se báli toho, co už dávno tady bylo, xkrát. No tak zase projdeme. Co? To zvládneme, ne? Jednou jsme hráli, to teďka mě jenom naskočilo, my jsme hráli pod stanem, jo, byl plátěný stan a tam byly jenom takový kůly, který to drželi, bylo tam 600 lidí, jo, v tom stanu. Hráli jsme 4 dohody nebo 5. dohodu a bylo to u jižní hranice a odněkud z Německa se valila nějaká bouře. A oni, že jo, dneska to všechno vidíte na těch monitorech, takže pořadatelé nám říkali, vypadá to blbě, jako jo, kde se nějaká vychřice. Hele, kdyby to přišlo, tak my to musíme stopnout, to představení, a lidi musí ven, protože to může zlomit ty stožáry, jo, to my nevíme, co ten stan dělá, když se to nafoukne, jako. A já říkám, no tak uvidíme, no, budeme hrát a uvidíme. A teď jsme hráli. A představte si, že fakt on přišel takhle pod to pódium, ten pořadatel, a říkal mi, musíme to zastavit, jako musíme, už je to tady, už je to tady. A teď tam bylo 600 lidí, jo, a já jsem řekl divákům, tady mi říká pořadatel, že se blíží ta bouře z toho Německa, vychřice, tak já navrhuju, že prostě tady zůstaneme a budeme pokračovat a v nejhorším tady společně zemřeme. Děti lidi tak jako nicméně, tam všichni zůstali. Já jsem říkal, jestli někdo se bojí, chce odejít, tak jako běžte. A teď si představte, že tam všichni zůstali. Okolo zuřila ta bouře a skrz to plátno toho stanu byly vidět ty blesky, jo, všechno. Trošku to fouklo, ale jen tak jako normálně se to tak jako nafouklo ten stan, pak už ne. A my to celý dohráli. A ty diváci, kteří tam tehdy byli, ty na to do dneška vzpomínají. Vždycky někde potkají, říkají, no to bylo tehdy. Bouří, jo. A my jsme si to vyzkoušeli na vlastní kůži, to zvládneme prostě, protože my můžeme generovat v jistém smyslu počasí, jo? Jako by to se ví, že to jako jde, ale místo toho, aby lidi generovali počasí, tak místo toho čtou zprávy o počasí a jsou rozčílený, jak blbý počasí bude. Že? Takže v jistém smyslu to můžeme i, nemyslím jako, já teďka nemám na mysli nějakou spupnost, jo? Teď nemám na mysli, já to udělám, ale jaký sebe počasí, ale to ne. Ale že mohli bychom v sobě mít vědomí, že jsme mnohem víc tvůrčí bytost, než si myslíme. A že naše schopnosti jsou mnohem vyšší, větší, mohoucnější, než běžně se domníváme.
a z nějakého záhadného důvodu se necháváme postupně v životě zahnat do té představy, že vlastně nic jako skoro už nevíme, potřebujeme poradce finanční, právní, na oděv, na vizáž, já nevím jaký, výživový je nejlepší, že? Výživový poradce. Vždycky dělám legraci na jeviště, říkám, potřebujeme výživového poradce, protože nevíme, co máme jíst. Abychom neudělali nějakou dietní chybu. Já mám strach, abych neskombinoval špatně potraviny, že jo? Jo, taková blbost, že? Vy to stačí, jak něco stláskáte, je vám blbě, tak víte, že to příště dělat nebudete. Co na tom, jako vám má radit poradce nějaký? A navíc ty poradci každý radí něco jiného, že jo? Když se s nima sejdete, to je něco. Já jsem chtěl udělat setkání výživových poradců. To jsou, jedny to mají, že nesmíte to na sobě, že ho musíte. Pak mají tam spočítaný cukry, ten nesmíte, ale se musí kvůli tomu mozku. Mlíko, no to je. Tam je jedna část ajurvédy léčí mlékem, že jo? Tam se používá mléko na léčení, na všechno. Jiný to zakazují, jo? Protože to mlíko je úplně škodlivý, to je hrůza to mlíko. Pak zase, to je mlíko od krávy, tohle není od krávy, jaký je to mlíko, tenhle med, ten není od té včely, a tato včela bydlela u té silnice, a tak... Teď z toho všeho svokatíme. A já jsem zažil pořád, kde jsem mluvil o těch jako různých výživových věcech, a byl tam Indián, Azdrubal, z kmene Arhuacos, to jsou ty, co žijí na té hoře Sierra Nevada Santa Marta, v Kolumbii, kde žijou taky kogi, a kogi žijou nahoře, tak mají špičatý čepice, kogi, a tyhle ty Arhuacos bydlej dole, tak mají placatý čepice, takhle jako rovný nahoře. Oni Indiáni, vlastně často jejich oděv je promyšlen, že třeba se hned, pokud to znáte, chápete, odkud jsou, z jakého kmene, z jakého prostředí, oni to dávají najevo tím, co na sobě nosí. A teď tam byl tenhle ten Indián, a já mu říkám, hele, a Zdrubale, jak to máte vlastně vy, Indiáni, s tou výživou? A Zdrubal řekl, my, Arhuacos, jíme všechno, co roste a žije v našem prostoru. Hlavní je, že každé jídlo před požitím požehnáme. A to jsem neslyšel ani od jednoho výživového poradce. A to je ale klíčový. To je klíčový. Proto mohli přežít v koncentráku lidi a jedli chleba nějaký a pili vodu z louže, protože to požehnali. A vzali si z toho tu sílu. I když tam jakoby žádná nebyla. Jakoby. A to je to, to zvládne. To je to, co si můžeme uvědomovat, že to můžeme udělat. Požehnáme ten prostor, poděkujeme. S tím vděkem. A on se nám odvděčí zase tím, že bude k nám příznivý. Když na to reptáme, když na to nadáváme a mluvíme o planetě blbě, že jo, tak co asi od ní čekáme, jakože? Když budeme furt jenom si stěžovat, jak je to hrozný počasí, to je strašný, ty sucha. To je hruza, co se tady děje, fakt, jako, co ta planeta vyvádí, kráva jedna, jako, jo, tak. Tak když o tom budeme mluvit takhle, tak co asi ta planeta, jako, bude mít, jakou radost, že ta to slyší pořád, že jo, ve svý všudy přítomnosti. A tak jde o tohleto, o určitý vděk, o tu radost, za tu možnost, že tady jsme, že jo, protože to je opravdu něco, tenhle ten zážitek, tak, Vladimír. A já bych chtěl doplnit, že vlastně, jak lidi mají strach, prostě něco negativního, něco špatného, tak ono to špatný není, je to učební plán. A já to vnímám tak, že ten vesmír nám dá vždycky, co zvládneme. Jediný, kdo to nezvládne, tak je naše egoistická mysl. Takže když vypneme mysl a naladíme se, tak vlastně ta matička země by nám ten úkol nedala, kdybychom ho nezvládli. To by bylo prostě proti logice. Takže tak to vnímám já, že jediný, kdo to právě ta mysl a tam je právě čemu věnujeme pozornost, tak vlastně to podporujeme. Když budeme věnovat pozornost lásce, přírodě, budeme dávat, ne prostě jenom něco chtít, něco brát, tak si myslím, že by tady mohl být jako nádherný ráj, že čemu věnujeme pozornost, tak to vlastně tvoříme. Ono někdo si řekne, když něco bude kritizovat jako špatného, tak je to špatný v tom, že tomu věnujeme pozornost. Že když tomu nebudeme věnovat pozornost, tak to vlastně zanikne. Tak je lepší, než prostě proti něčemu bojovat, tak na to nemyslet, věnovat pozornost jenom tomu pozitivnímu, té lásce, těm věcem, a ne něco prostě kritizovat.
když něco budeme kritizovat, tak se to nevyřeší, ale dodáváme tomu tu sílu. Takže když je nějaký politik a lidi ho budou pomlouvat, tak vlastně ten vesmír tu paralitu nějak nerozlišuje, tak mu vlastně dodáváme tu sílu. Takže je dobrý prostě lepší než bojovat, neříkám být jako pasivní, ale nevěnovat tomu pozornost a věnovat pozornost tomu pozitivnímu. To si myslím, že je takový jako pro tu našu planetu hodně důležitý a té matičce Zemi prostě pomáhá. Jsme prostě její děti, otec Slunce, matka Země, prostě co víc si můžeme přát. Tady je prostě ráj, akorát těma myšlenkama, tím strachem, z toho těží to kolektivní ego, které manipuluje s tím lidstvem. A když prostě vypneme tu hlavu, pokud to nemáme pod kontrolou, tak je lepší používat tu čistou lásku, mě to otevřený srdíčko a intuici a ten mozek používat co nejméně. Mozek prostě na třetím místě jenom, abychom tady někde nezabloudili, jako kompas a tak nějak, ale není to prostě důležitý. Důležitý je prostě mě to otevřený srdíčko, tu čistotu, tu lásku a nenechat se prostě tou mysli přes to ego zmanipulovat. Spájají nebesa s matkou zemou, zemou. Láskavé bytosti vždy jsou pritom, láskavé bytosti vždy jsou pritom, láskavé bytosti vždy jsou pritom, pritom. Tam je ten verš, že
lidi spojují tu zemi s nebem. A pro mě byl veliký objev, když jsem se seznámil s tím pojetím některých slov ze starých jazyků. A tam mě tehdy překvapilo, že v aramejštině vlastně to slovo nebe, to šmája, znamená vše, co existuje ve vibraci. A ta země, to arha, to je to, co je ve formě, to, co má nějakou formu. To znamená, nebe není jako, že je nahoře někde daleko a země je tady dole a my na ní stojíme, ale v aramejském pojetí nebe je ta vibrace, ten kmit. To znamená, kdybyste se dívali na světlo, tak světlo je buď to vlnění, anebo částice. To znamená, vlnění je šmája, vibrace, a částice je arha. To je forma. To existuje v té formě. Čiže to slovo arha, země, znamená cokoliv existující ve formě. Jo? Cokoliv je v nějaké formě, to je země. Ale propojený je to a uvnitř toho pracuje šmája, to nebe. A to mě ohromně tehdy přišlo smysluplný. Když jsem se tohleto dozvídal, tak jsem říkal, jo, to je ono vlastně. A ten člověk opravdu je taková zvláštní bytost, která toto umí nějakým způsobem si uvědomovat a vědomně to propojovat. A proto staří kogi, indiáni mnoha kmenů a kogiové zejména, nebo kogi, říkají, že člověk, toltéci říkají, že člověk, jeho úkolem na planetě je oceňovat krásu a vytvářet harmonii, udržovat harmonii. Že to je ten úkol toho člověka. Že on vlastně dělá tu rovnováhu mezi tím šmája a arha, udržuje to v nějaký rovnováze v tom, aby si to nepřekáželo. A já jsem si takhle hrál se slovama, protože mi to zaujalo, jak ty slova fungují. A samozřejmě, že mi zaujalo, že ve starých jazycích slova jakoby znamenají, jedno slovo znamená víc významů prostě. Třeba jedno slovo může znamenat duše, tady byla na začátku, že jo, dokud lidé, nebo pokud lidé vnímají to duší, tak to slovo může znamenat duše a stejné slovo znamená vzduch, stejné slovo znamená duch, stejné slovo znamená dech, stejné slovo znamená atmosféra. To je jedno slovo. A to slovo nám říká, že duch, dech, ovzduší, vzduch a atmosféra je totéž. Je to jedna prostě entita, je to jedna energie, jedna nějaká síla, která se projevuje v nějakých formách, ale to, co jí spojuje, je tohleto. Jo? A já jsem si tehdy, to bylo pro mě velký objev, stejně jako byl pro mě veliký objev, když jsem četl tu Anik de Suznel a dověděl jsem se, že vlastně vůbec tam není hebrejsky v té Bibli strom poznání dobrého a zlého, ale že ta slova znamenají strom poznání již světelného a ještě nesvětelného. To znamená toho, které bude prosvětlené. To znamená ne, že jsou to protipóly, které stojí proti sobě, ale je to cosi, co neustále má v sobě dynamiku vnitřního pohybu a proto ta slova, která my překládáme dobro a zlo, aramejsky třeba znamenala zralost a nezralost. A chápeme, že zralost a nezralost je něco jiného, než to, čemu my říkáme dobro a zlo, protože chápeme, že zralost nebude bojovat s nezralostí. To by nebyla žádná zralost. Že? Bojujou ty nezralosti mezi sebou a bojujou tak dlouho, než pochopí nesmyslnost toho boje a dozrávají k té zralosti. Takže to byly pro mě takové jako zajímavé věci, když jsem si tohleto kdysi dávno objevoval. A sám jsem si uvědomoval taková ta zvláštní tajemství, jak jsou tvořena slova. A některá slova opravdu jsou velmi jako inspirativní. Třeba máte české slovo radost, že jo? Vypadá to jako české slovo radost. Ale to slovo v něm je ra a je tam řečeno, že toho ra je dost. Ra dost, to znamená dostatek ra. Ra je symbol ohně, je to symbol slunce, je to symbol světla. To znamená, když pocituju radost, tak co cítím? Jako hřejivý pocit, světelný pocit? Vlastně to je ra. Já cítím to ra. To znamená, jakmile je radost, tak já pocituju to, tu esenci toho slova. A tak jsem si koukal na nějaký slova česky a uviděl jsem slovo hra. A hra je velmi takový slovo zvláštní, protože někdy si to chápe jako něco takového pokleslého. To je jenom hra. To byla jenom taková hra. A někdy se naopak hovoří o kosmické hře. Že to je ta vysoká kosmická hra jako nejvyššího něco, co existuje. A já jsem se koukal na to slovo hra a říkal jsem si, no tak se na něj kouknu
bez nějakých jako vnitřních předpojatostí, podívám se, jak vypadají ty písmena. Co teda asi to slovo v sobě nese? A když se díváte na písmeno H, když se na něj podíváte, no tak vidíte vodní hladinu, ve které se zrcadlí to, co je nahoře, to je dole. Že? Jak nahoře, tak dole a je to hladina. Taky je to symbol vodíku. Že? H2O, H patří k té vodě nějakým způsobem. A já jsem viděl vodu. Říkal jsem si, aha, tak tohleto slovo, tohleto písmenko říká, že ta hra se týká vody. Pak je tam slovo ra a to je oheň. To znamená, je to hra, která se týká vody a ohně. Poslední písmeno je A. A je zároveň první písmeno abecedy. Naší. To, tím začíná příběh písmen. Když se díváme na A, tak vidíme, nemusíme nic vymýšlet, vidíme, že z jednoho bodu se to takhle rozcapí do dvou jako nohou a uprostřed je přepážka. Že? A já jsem říkal, no tak dobře, tak ta hra začíná se stoupením z jednoty do duality a ještě v určité vzdálenosti od té jednoty je tam to vědomí té jednoty, tam ještě je trojúhelník, to, čemu říkají tolteci trinitářská dualita. To znamená, každá ta dualita je založena na tom, že je spojena tím úběžným bodem a je to jenom projev téže energie, na který se koukáme dvěma pohledy. A když je to dál, no tak tam už jsou ty sloupy duality, že jo? Tam už je jakoby, najednou se to tam ztratí v nějakém boji. Tak jsem říkal, dobře, tak A začíná se stoupením z jednoty do duality, poslední písmeno abecedy je Z. A teď co to Z je? Když se na něj koukáte. Teďka nemyslím na to Z, jo? Když se díváte na písmeno Z, tak přece vidíte nebe a zemi. A vidíte spojnici. A já jsem říkal, no dobře, a kdo je tou spojnicí? A to je to R. Uprostřed toho slova hra. A to R, podle mého soudu, je člověk sám. Protože R má hlavu a nohy. Je to jediné písmenko, které má hlavu i nohy. Žádné jiné písmenko v abecedě nemá hlavu i nohy. Nemá prostě. R je písmeno, které považujeme za završení schopnosti řeči. Když se učí dítě mluvit, tak završuje většinou to písmenem R a písmenem Ř. R a Ř jsou písmena, která někteří lidé dokonce nezvládnou, nedojdou k ním a zůstanou bez těchto písmen, bez toho R a L. Jo, mají tam nějaký jiný písmenko. A říkal jsem si, no tak je to R, ten člověk, protože to R je ještě navíc speciální, že je slabikotvorné. Je to slabikotvorná souhláska. Je to jako souhláska, ale má proud vzduchu R a může tvořit slabiky. Smrk. Jo? Můžeme používat R jako místo samohlásky. A říkal jsem si, to je velmi dynamický písmeno, velmi zvláštní. To by mohl být člověk jako určitá spojnice těch světů, který spojuje to nebe a zemi v aktu hry, kdy se sestupuje z jednoty do duality a dospívá se k tomu propojení zpátky přes hru vody a ohně. A teď jsem si říkal, jestli to slovo hra dává taky nějaký význam, když ho přečteme pospátku. A ono je to ta arha. Arh. Země. Forma. Ta hra celá se odehrává na zemi. V těch formách, ve kterých jsme. A teď si to takhle čtete a říkáte si, je to blbost nebo ne? Jo, koukáte si na ty písmenka, na ty slova a říkáte si, to je přece úžasný. Ono to tam všechno je nabídnutý. My to nemusíme tak chápat, to není, to je jenom jako fantazie nějaká, která mě baví, ale jenom chci naznačit, že často můžeme ve slovech, která považujeme za známá a jakoby je chápeme a je nám to jasný, co to slovo znamená, my v nich můžeme uvidět úplně překvapivý obsahy a významy. Když si uvědomíme ty jednotlivá písmenka, slabiky, pospátku to čteme popředu a hledáme si v těch slovech další a další hry, protože zřejmě dávní tvůrci slov tvořili rafinovaněji, než my si dneska myslíme, protože i dávní tvůrci obrazů, to znáte, ne? Ty obrazy, jak se tam dá to zrcadlo, do půlky obrazu třeba dáte takhle zrcadlo a takhle tím zrcadlem jedete po tom obraze a vy zjistíte, že jsou k tomu namalovaný jako další obrazy. Vy zjistíte, že ten tvůrce, že by to musela být jako neskutečná náhoda, aby on to nevěděl, ten Leonardo třeba, že když ten obraz si prohlížíte z různých zrcadel, nahoru dolů,
tak on vám tam dává nějaký obliče, nějaký bytosti se vynořujou, příběhy se tam vynořujou v tom obraze. A najednou musíme připustit, že oni uměli tvořit z úplně jiné úrovně vědomí, než jaký my dneska tvoříme. A byli schopni kódovat do artefaktů i ty významy, které tam potom jenom uvidí někdo, kdo je tam hledá. Prostě na první pohled tam nejsou. Na první pohled to je třeba hezký obraz. Jo, pěkný, je to hezký. A teď začnete zkoumat. A začnete, jako když někdo zkoumá Cheopsovu pyramidu, znáte to, že jo, ty rozbory. Jestli to víte, to, ona nemá 4 stěny, má i 8, že jo, protože ty jednotlivý trojúhelníky jsou jako prolomený. Oni jsou trošku prolomený dovnitř. A teďka tam chlapík si dal práci, začal měřit ty vzdálenosti, měřil a teď tam nacházel číslo pi a Rudolfovo číslo, či fi tam nacházel, Fibonacciho konstantu, rychlost světla v tom našel, jenomže on to nám nenašel v náhodným spojení dvou stran nějakých. Ono se to nám pořád opakuje. On to našel, že to je tady, pak je to v této síni a vlastně pořád, ti tvůrci vědomě to tam kódovali. Jo? A teď si představíme, že najednou my stojíme tváří v tvář něčemu, kde naše myšlení trošku je ztraceno. Patrně proto, že používáme ten mozek jenom z těch 10 nebo 15 nebo 20 nebo 30%. A je to taková věta, na kterou si všichni zvykli. Znáte tu větu? Mozek se používá z 30%. Jo? Z 50 někdo navrhuje. Nebo z 5. Jo? Jo? Třeba někdo říká. A podezřelé je, že to nikomu nevadí. Jako. Jo, jakože, no, to jsme takový blbci, jako. Jo? A já jsem kdysi dělal pořad s Václavem Pačesem, to je tatínek toho Jana Pačesa, který teďka občas mluví, Václav Pačes, genetik, starý pan Pačes, a dělali jsme spolu pořad a on tam řekl, tehdy do Českého rozhlasu před mnoha lety, že když umíral ten Stephen Hawking, tak řekl, že člověk budoucnosti si bude muset namontovat do sebe ty přídavné zařízení, protože bude u dvě lidstva, lidstvo pokročilé, takových kyborgů, robotů, a pak bude takový to podřadný lidstvo, to budeme jako my, bez těch jako přístrojů. Řekl ten Hawking před smrtí, že tohle to nás čeká. A to tam řekl ten Pačes. A já jsem řekl, no ale tady se Hawking prostě mýlí. On zapomněl na zálohy mozku. My přece máme ohromné kapacity mozku, které nepoužíváme, které můžeme používat. A ten Pačes se úplně zarazil a řekl mi, to není úplně jako nesmysl, co říkáte. Protože z hlediska vývojového by nepoužívané věci měly odumřít. To, co nepoužívá tělo, člověk vlastně atrofuje. A ono to neatrofuje, ono to tam pořád je. Tudíž to asi čeká na něco. Možná je to ta chvíle, o které tady si zpíváme na začátku. Možná je to ten moment o tajemství hypofýzy a epifýzy. A možná je to o tom, o čem mluví ten Ramta, že jo? Učitel Ramta. Když říká, poproste tu hypofýzu a tu epifýzu, aby rozšířili to spektrum té antény, kterou se ladíme na ty úrovně vědomí. A zkuste to otevřít. Poproste o tu možnost. Nechte proudit veškerý ty myšlenky, které existují. Nejenom ty, které jako považujeme za správný. Otevřte to. A on říká, dokonce on tam říká, bude vás třeba i bolet hlava, protože ta hypofýza poroste. A ono to může tlačit. Oni potom měli ty hlavy takhle, že jo? Víte, co to bylo za hlavy. Jo? A mně to přijde zajímavý. Prostě přinejmenším zajímavý. Tenhle ten Ramta, jmenuje se to Bílá kniha, teď vzniká toho nový překlad. Vyšlo to kdysi v roce 2013, to vydala Eugenika, ta knížka Ruka není k sehnání. Skoro, četl někdo Bílou knihu Ramtu? Já když se ptám, tak to maximálně zná jeden člověk vždycky z toho davu. Je to něco neuvěřitelného, ta knížka. Ona mě vrátila zase do takového nějakého proudu energie, jak bych to řekl. Znova mě prostě vrátila někam. Když jsem si to četl, tak jsem si říkal, ty vole, je tady Ramta. Krucinál, jako jo. On to všechno říká. Je to tady od roku 2013 česky, nikdo to nezná. To je tajemství. Takže teďka to překládají znovu, vydá to... To vydavatelství, co vydává toho Davida Hawkinse, to pravda je, to vydají. A to teda doporučuji vaší pozornosti, toho Ramtu. Protože to je neskutečná síla. A on tam právě mluví o tom. Právě o těch kapacitách mozku. Mluví o tom, že z nepochopitelných důvodů to nepoužíváme. Že jako bychom si zvykli, no tak to nejde. No.
Přitom to atrofuje, nebo to nepoužíváme proč, protože máme mobil, že jo. Tak proč bych používal telepatii, když já se kouknu do Wikipedie a vygooglím to, že jo. Tak na co? Proč bych komunikoval s bylinkama, když si můžu přečíst nějaký breviář, nebo co o bylinách, nějaký katalog a tam to je všechno napsáno, že jo. Všemu to je, na co to je. V tom mě vždycky baví Vláďa, že když se ho ptají ty lidi, a jak to máme sklízet a kdy, a může to být, a on říká, hlavně si to pěstujte sami, a hlavně musíte cítit, že ta bylinka na vás se usměje. A když se na vás neusměje ta bylinka, no taky, tak to není pro vás. I kdybyste stokrát četli knížku, že jako zrovna se to pro vás hodí. Prostě zrovna pro vás ne, jinak by se na vás usmívala ta bylinka. A možná, že to, co umějí Indiáni, že komunikují s rostlinami, a ty rostliny jim sdělily například, jak vyrobit jed kuráre, nebo jak vyrobit ayahuasku. Protože to jsou všechno kombinace rostlin, které se vaří za nějakých jako podmínek, nějaký počet hodin. A když ten Jeremy Narby zkoumal u Indiánů, jak tohle mohli oni, jak mohli vymyslet kuráre ze 4 bylin, 72 hodin se to vaří, že jo? Ze 4 různých ingrediencí, kde jako jakou náhodou to smontovali, tohle. A když se ptal těch Indiánů, tak oni řekli, no to nám řekli ty rostliny. Ty nám řekli, jak to máme udělat. A on to zpočátku považoval za nějakou takovou báseň, že jako ty Indiáni, tak jako, no tak dobře, taková mytologie. A on pak zjistil, že oni to furt opakujou. A tohle jste se dověděli jak? No to nám řekli rostliny. Oni s náma mluví, že jo? Oni nám řeknou. Jako v tom Findhornu s těma skotama, že jo? Aby tam mohli pěstovat tu zeleninu, tak si povídali s těma bytostmi. A občas to někdo přece znáte, že si povídáte s kytičkou třeba doma. Nebo že mluvíte se svým psem a nepřipadáte si jako blázen, že jo? Tak proč bychom nemohli takhle více rozevřít tu možnost, tu schopnost toho vnímání, schopnost mozku komunikovat, proč bychom nemohli na tom pracovat, co nám tom brání, jinými slovy. Kromě toho ega, že jo? A kromě takového toho pocitu, jako toho nadřazeného rozumu, který řekne. Mě jednou říkal takový kluk, a vy slyšíte stromy, jako? A já mu říkám, a ty je neslyšíš. A on, no, jako, jak bych to měl slyšet? A já říkám, třeba slyšíš šumět větve, ne? Nebo ve větru, to třeba slyšíš. No to jo, to jako to třeba jo. Nebo geolog, když studuje horniny, teď k němu to přece mluví. Teď on tam čte něco, co tam odsaď čte. Ono to na něj povídá nějakým jazykem, který on si pro sebe překodovává. Že? Pak jsou samozřejmě lidi, kteří umějí komunikovat s těma zvířatama přímo. Nebo, já to vám řeknu nakonec, to se mi hodně líbilo. Já jsem dneska poslouchal o slonech. Když jsem sem jel, tak tam byl pořad o cirkuse Klucký. Mluvili o Kluckých a Klucký, to jsem nevěděl, on měl opravdu číslo světového formátu, který nikdo nezopakoval po něm. On měl 24 slonů a těch 24 slonů dělali společný výstup, který byl završen tím, že oni postavili na sebe sama pyramidu, ty sloni. Oni vytvořili sloní pyramidu a tam právě říkali, že to nikdy nikdo už neudělal, nic takového nevytvořil a mluvili o slonu. A oni tam, asi víte, že slon. Slon je daleko chytřejší než člověk. Slon je neuvěřitelná bytost. Slon je, oni tam říkají, jak jsou vtipný ty sloni, jak mají rádi humor, jak troubějí různě těma chobotama, jak umějí troubit, jak Miles Davis, anebo jako polnice, nebo někdy pláče, ten slon umí být takový. A slon, prej, představte si, když má dobrou náladu, tak on trochu přede jako kočka. On prej, jako si tak jako bručí, jako tak hezky si bručí. A když nemá dobrou náladu, tak to různě vydává takový jako výraznější zvuky a vyprávěli tam o těch sloní paměti a o těch chytrosti, že takhle šli městem a tam ten jeden z těch slonů, takový nějaký ten mladej, zvědavě strčil chobot do nějakého obchůdku, tam byl nějaký švec místní. A on se tak lekl toho sloního chobotu, že ho píchnul, jako aby ho vyhnal, tak ho píchnul do chobotu nějakým tou jehlou nebo tím šídlem. Že? No dobrý, slon tak jako šli dál a teď tam šli za 10 dní znovu, 10 dní poté. Představte si, že ten slon zamířil k tomuhle obchůdku a frknul dovnitř asi 10 litrů vody, který si celou dobu nesl v tom chobotu. On si to někde nabral a už šel normálně jako s tím, že to jako fotne. A pokud znáte tu knihu Strážce brány, tak tam jsou popsané se slonama neuvěřitelné historky, kdy oni pozorovali, jak tam jsou nějaký lamy, nebo kdo, antilopy, nebo srnky, nebo kdo, byli zavřený v nějaký ohradě. A měli tam ty balíky sena. A najednou přišli sloni. Jako k té ohradě zvenku.
A teď ty pozorovatelé mysleli, že sloni jim jdou sežrat to seno, že? Představte si, že chvilku na sebe koukali antilopy a sloni. Slon pak šel, otevřel tu branku tím chobotem a pustil je ven. A teď díká, jako co? Co to bylo? Jo. Lidi, kteří pracují se slonama, vám řeknou, že on si fakt pamatuje 20 let klidně, 30 let si pamatuje člověka, který mu ublížil. Nebo člověka naopak, který ho miluje. Pozná ho po 20 letech, bez problémů. Jako. Lidi, co s nima dělají, tak o nich mluví opravdu jako o delfínek, že jo. Prostě v superlativech. Ten slon, to je něco úplně mimořádného. Tam popisují příhodu, kdy oni začali kácet stromy v oblasti slonů. A ta paní, co byla od těch slonů, říkala pořád, prosím nás, nedělejte to tady. Je tady, jako to patří slonům. Oni kácali, v noci přišli sloni a rozdupali jim všechny ty pily. Ale oni nic jiného nezničili. Rozdupali ty mechanismy, jo, ty nástroje. Tak to tam rozdupali a zase odešli. To jsou sloni prostě. To já miluju sloni, musím vám říct. V dětství, jako dítě jsem miloval ten chobot. Vždycky jsem miloval, když jsem někde, on tak jako tím chobotem se objevil. Ta jemnost toho chobotu. On v tom unese strom. Ale zároveň tím sebere. Viděli jste je malovat, slony? Znáte ty videa, jak malujou? Sloni malujou, krásně malujou. Sloni umějí malovat, ale oni namalujou normálně. Ten slon namaluje slona, jak v chobotu drží tulipán. Jo? Nebo to vůbec jako nerozumíte tomu, jak ten slon tohleto... I kdyby jenom se to naučili jako mechanicky opakovat, tak tomu nerozumíte, jak to může dělat. To jsou krásné videa, na to můžete koukat, že jo, jak slon prostě v thajsku sloni tak jako tvoří obrazy. A ono je to prej baví nesmírně, ty slony. Jako oni mají rádi takovéhle věci. Rádi se sloni prej učí novinky, hrajou rádi na hudební nástroje, že jo, mají rádi určitý typy paličky, bubnujou a tak, nějaký klávesy, to se jim hodně líbí. Takže to je opravdu úžasná bytost. Sloní. Tak to jsem ještě vám chtěl říct takhle jako teďka na konci toho celého povídání o tom zázračném prostoru, ve kterým žijeme, a místo toho, abychom zkoumali jeho zázračnost a jakoby se nořili do toho schopnostma svého mozku, se jako spojovali s těma fenoménama, které tady jsou, tak místo toho využíváme svůj mozek opravdu asi z 5% na to, co prodat, co koupit a koho chcat. No ne, tak jako prostě princip obchodu je, že musíte koupit levněji, než prodáte, no, tak co to je? Co to je za výmysl? A každý, kdo obchoduje, vám řekne, no tak to je normální, že bez toho by nebyl obchod. A vy řeknete, byl by obchod, kdyby se směňovaly věci rovnou. Normální, tak jak to bylo, protože prostě vy jste něco měli, něco jste potřebovali, tak se to směnilo a vydělali na tom oba. A tady musí vydělat ten prostředník, že jo, tak to jako zprostředkovává. Původně obchodník byl kdo? Ten, kdo obcházel, ne? To byl obchodník. On obcházel s tím zbožím, on ho nosil na zádech, to vám nabízel a vy jste mu rádi dali o trochu víc, protože on vám to přines. Dneska obchodník nikam nejde, vy jdete do obchodu, ještě tam jedete autem. Vy to tam běháte mezi regálama kilometry a zaplatíte 52krát předraženě, zaplatíte 52krát je průměrný předražení výrobku oproti výrobním nákladům, a to bylo před 10 lety, dneska bude víc. 52krát si dali práci nějaký ekonomové a spočítali, kolikanásobně jsou předražené věci oproti skutečným nákladům. Jo. Je to 52krát, aby se všichni mezi tím najedli, ty, co jako tam mají ty řetězce a potřebují to. A dneska teda obchod je nějaká budova, kam jedete vy. Takhle to dopadlo. A ještě si všichni zvykli na to, že marže bude, já nevím kolik, jaká nesmyslná a kolik z toho má získat ten zprostředkovatel. Že? A považuje se za normální, že on toho výrobce trochu jako přidusí. Že? Dej mi to levnějc, protože já bych vydělal málo. Že? No tak to je taková ta legrace. V tom mě někam baví ty nejbohatší lidi na planetě. No jak oni bohatnou ještě víc. No. Tak by to bylo potřeba, víte, ty prostředky na to, aby se použili na nějaké vyvážení harmonie. A místo toho oni bohatnou ještě víc. Člověče. To je tak zajímavý sledovat. A pak ještě přinutí ty chudý lidi, aby jako dávali ty dary. Že? Aby se zachovali hezky. Chovejte se, prosím vás, solidárně. Vám říkají ty lidi, co mají ty miliardy, že jo, tak prosím vás, jako, tak
trošku si sáhněte do té kapsy, ne? To by mě zajímalo, kdo z nich si tam sáhne pro ty miliardy. Někdo jo, občas, jo, to zase ne, že ne, aby jsme tam nebyli nespravedliví. Ale je to pro mě vždycky famózní sledovat tyhle ty hry. Tak nějakou o mozku? Nebo já nevím, co tam máš, jako, ty to víš. Něco říct ještě? Můžu něco ještě k tomu říct? Tady je trošku problém v tom, že my jsme příliš spojeni s tou formou. Já nemám rád formy, já nemám rád omezení. A tady stačí, jako když přestaneme používat ve velkém podstatná jména. Vlastně místo toho, kdybychom používali citoslovce, slovesa, přidavný jména, tak bychom byli šťastní. A když použijeme takzvaný podstatný jméno, tak vlastně to uzavřeme do formy a vlastně ztratíme to propojení s celým vesmírem. Jako dám příklad, když jde malé dítě, které prostě nezná podstatná jména, uvidí prostě nějakého nádherného ptáka, prostě je v úžasu a podobně, a potom ten dospělý do toho zasáhne a řekne mu, jak ten pták se jmenuje, tak to dítě ztratí tu radost ze života, uvidí jenom toho ptáka a už nevidí tu oblohu, nevidí prostě ty souvislosti, to nádherné prostě slunce, ty lesy, tu přírodu kolem dokola. Takže jako si myslím, kdyby lidi víc používali ty citoslovce, slovesa a nepodstatný jména, tak by byli šťastnější. Ať podstatný jména nám tvoří o zábrany, hranice, omezení. Tak to vnímám já. Ještě dýchám, chcem robit správné věci, je mi to jedno, aké budu reči. Tím ještě dýchám, chcem důvěrovat sebe, zpívat tebe, tebe a tebe. Tím ještě dýchám, potřebujem lidí, a prirodzene viac milovať, než súdiť. Kým ešte dýcham, chcem rozdávať pokoj. Všade, kade pôjdem, rozprávať sa s Bohom. Ak nerozumieš, čo tu čomu slúži, tak si prosím popros a opýtaj sa múzy. Nerozumieš, na čo si tu prišiel, tak si prosím popros, nech ti to dá zmysel. Kým ešte dýcham a som milovaný, mám veľkú radosť, som silný, vyrovnaný. Kým ešte dýcham, po svojej ceste idem, cesta je múdry učiteľ vo všeho míre. Kým ešte dýcham, chcem vidieť svojim zrakom a jednoznačne byť žene dobrým chlapom. Kým ešte dýcham, záleží mi na tom, aby som mohol hrať a spievať, prečo stojí to za to. Nerozumieš, čo tu čomu slúži, tak si prosím popros a opýtaj sa múzu. Ak nerozumieš, na čo si tu prišiel, tak si prosím popros, nech ti to dá zmysel. Ak nerozumieš, čo tu čomu slúži, tak si prosím popros a opýtaj sa múzy. Ak nerozumieš, na čo si tu prišiel, tak si prosím popros, nech ti to dá zmysel.
tak si prosím popros. První dvě hodinky máme za sebou, takže teď bych se tak třeba zeptal, jestli nemáte nějakou otázku, abychom se mi tady pořád něco nevykládali. Třeba jste přišli s nějakým dotazem nebo námětem? Já bych měl ano. Otázku ohledně toho filmu, co se natáčel s tím režisérem někdy na přelomu roku, až jste říkal už někdy v prosinci, že bude brzo. Jo, William Poltikovič, no, ten film o smrti. Jo. Tohle to myslíte. Ano, William Poltikovič, kromě toho seriálu 13-dílného Brána smrti, nebo jak se to jmenovalo, pro televizi udělal celovečerní film, který se jmenuje Smrt jako brána. A ten film je velmi krásný. Domnívám se, že by bylo dobrý, kdyby běžel už teď, ale bude na podzim. No, ono to vždycky trvá u těch filmů, nějaký technický dokončování, takový ty věci takový jako vlastně hrozně komplikovaný. Protože ten film, já ho viděl v podobě, ve které by byl koukatelný ve smyslu toho, té informace. Lidi by to pochopili, co by tam viděli. Ale ti producenti to nechtějí pustit v takovéhle podobě, až to nemá tu, jako tu kvalitu správnou ve všem, že jo, tu formu to nesplňuje takovou. Takže si ještě počkáme prý do podzimu. Film je velmi krásný, mluví v něm několik lidí o svých zážitcích se smrtí. A jednak jsou to lidé, kteří prošli zážitkem smrti. Je tam, myslím, pan profesor, myslím, že se jmenuje Krejčíř. A to je právě, ten je zajímavý, protože to byl vědec, který vůbec nevěřil na nějaký, jako že by tam bylo nějaký vědomí po smrti, nebo vůbec mu to přišlo jako blbost úplná, tak jemu se to stalo. Že? Takže jemu se to přihodilo, že prošel tou klinickou smrtí, vyšel z toho těla nahoru, koukal dolů, na sebe, na ty doktory, všechno viděl, pak se vrátil zpátky, mohl si to ověřit, že to viděl správně, co se tam odehrávalo, že jo. Takže to pro něj byl obrovský zážitek něčeho, co bylo pro něj šokující. Pak tam mluví záchranář, který prošel taky zážitkem smrti a zajímavým setkáním se smrtí, v případě smrti svého tatínka. Výborná záchranářka tam mluví. Taková paní doktorka nějaká, která tam říká, no, víte, někdy my ty lidi zachraňujeme, ale já cítím, že oni už nechtějí. A teď já vlastně nevím, jestli dělám dobře. Já cítím, že oni už jako chtějí jít, že to je zásah už do nějakého jejich rozhodnutí. Tak to je docela hezký, co tam říká. Celý život dělá u záchranky. Jo. A říká, jak to vnímá. Mluví tam někdo, myslím, z nějakého hospicu taky. A velmi silná pasáž jsou manželé z Brna, kteří mluví o tom, paní rodila mrtvou holčičku, ona se dozvěděla během těhotenství, že už to dítě je mrtvý a rozhodovali se, jestli porodí jako porodem, nebo jestli nechá dítě tedy nějak vyjmout chirurgicky. A ku podivu manžel jí vlastně přemluvil, aby rodila. Jo. A on byl u toho porodu, ona porodila tu mrtvou holčičku a pak se s ní loučili, měli tu možnost, oni chtěli se s ní rozloučit, chtěli, aby to nebylo tak, že jako jí odnesou někam a to. Protože lidi, kterým se stalo, že takhle rodili dítě mrtvý a nerozloučili se s ním, tak oni s tím pak zápasí docela dlouho. Ukazuje se s tou nedostatečností emocionální. Takže oni opravdu šli do toho. A teď tam ti manželé říkají na kameru. Oni říkají, víte, je to vlastně nezdělitelný pro lidi, nepochopitelný. To byl jeden z nejkrásnějších zážitků našeho života. A klid, který ta holčička na nás přenášela, ta mrtvá holčička, je tak hluboký ten klid, že my se k tomu pocitu vždycky vracíme, když je nám nějak těžko v životě, nebo když máme nějaký problémy, tak my se vlastně vracíme do tohohle pocitu nádherného, který tam byl. A říkal, byl nádherný dar, který dostali od holčičky. Takhle tam o tom mluví ti lidi. No a v závěru filmu mluví paní, která umírá. Je na smrtelné posteli, má před sebou asi 2 týdny života, má rakovinu a ona dovolila, aby ji natáčeli, je to, myslím, Angličanka, nebo mluví anglicky. A ta tam povídá o tom. Ona říká, to tělo slábne, ale duch sílí. Duch neobyčejně sílí každým dnem. A ona říká, každý večer,
přijdou ty duše, které mi jdou pomáhat a chystají mě. A některý z nich znám, já vím, kdo to je, některý neznám. Někteří jsou jako neznámí lidi. A oni jsou tady se mnou přes noc. A chystají mě a pomáhají mě. A to je nádherné. A ona tam opakuje takové ty věty, že jo, pokud jste naživu, tak hlavně žijte. Žijte prostě, buďte živí. Jako ne, nebuďte mrtví už zaživa. Jo, jako by živořící ve strachu. Žijte, experimentujte, blbněte, hrajte si, vymýšlejte, že jo, od toho je ten život tady. Říká ta umírající paní na smrtelný posteli. Takže ten film je v mnohem velmi posilující v tom pojetí smrti. Já právě v té době toho covidu, že jo, ten film už já ho viděl loni, že jo, v takové té době, kdy se jako umíralo, teď se lidi furt báli, teď se to potom pořád psalo o té smrti. Ale tenhle film je o tom, že smrt je prostě přirozená součást našeho života. To není nějaká jako chyba, že někdo umře. Umře každý prostě. Samozřejmě, kdybyste četli Ramtu, tak víte, že nemusíte úplně tak umřít. Že? To mě ten Ramta, jako to je silný kafe opravdu. Takže on nabízí tu možnost vzít si tělo a odejít i s tělem, což on říká, že udělal. A vrací se to lidem připomínat. Oni se ho tam ptají na ty jako studenti, a jaký to je jako, to tělo si vzít sebou, je to těžký, a on říká, to je mnohem snazší, než umřít tou vaší smrtí, ale nikdo to neudělá, no. Ale je to jednodušší, říká, než ta běžná smrt. Tak ten Ramta je v tomhle obrovsky zajímavý pro mě, jako silný. A celý ten jeho příběh, že ho můžeme vnímat jako smyšlenku, jako báseň, jako nějakou. Ale to, co on říká z pozice svých znalostí a vědomostí, je fascinující. Ať je to... Jeho příběh jako je, že on před 35 tisíci lety si vzal to tělo a odešel a občas se sem vrací. A komunikuje přes jednu ženskou, přes kterou komunikuje, a oni se ho ptají, proč nekomunikuješ přímo. A on řekne, protože vy se vždycky nalepíte na tu formu. Kdybyste mě vzývali, kdybyste vzývali Ramtu, tak to je tady ženská, vy víte, že to nejsem já. Tu vzývat nebudete, že jo, to je jasný. A mě vzývat taky nemůžete, protože mě nevidíte. Takhle on odpovídá na ty dotazy lidem a já miluju jeho větu, kdy on říká, zmoudření se nevyhnete. Prostě v okamžiku smrti to přijde, člověk udělá tu inventuru, že jo, srovná si to v palici. Co dělal blbě, co udělal dobře, komu ublížil, třeba nechtěně i v tu chvíli si to tam jako přepočítáme. A jak on říká, zmoudření se nevyhnete. A možná proto tvrdí ten Hawkins, že ta obecně to číslo úrovně vědomí bylo pod 200 po dlouhá staletí. Po dlouhá staletí lidi jenom bojovali, jenom válčili, jenom se báli o život, viděli se jako nepřátelé, jako konkurenti. A teprve někdy v 90. letech to vylezlo na 200 a na začátku 21. století to popolezlo někam na 207, kdy se změnilo konečně to klima, to paradigma, a lidi začali připouštět představu, že nejde o to, co tady získám, ale co daruju. Že nejde o to, co jako utrhnu z toho koše matky země, ale že jde o to, co nabízí, s čím přichází, s jakou nabídkou. A to je možný pouze, když to už je na 200. Do té doby to jako nejde. Jo, to mohlo napadnout tam na Budhu, nebo vždycky se vynořil někdo, že jo. Pod toho to je, se vynořil tyhle ti prapodivní avataři, že jo. Ať je to Budha, ať je to Sokrates, ať je to Ježíš, ať je to Mitra. Maharishi. Jo, vždycky se někdo vynoří, kdo drží tu vysokou vibraci, vědomí, je v ní a sděluje ji a oznamuje ji. A my jako bytosti instinktivně někde v duši cítíme, že to je pravda. Že jo, že třeba si řekneme, no jo, tak jako, já nevím, já to asi nedokážu, že jo. A ten Ramta říká, dokažte si to. To zvládneš, to zvládnu. Chtějte to jenom, nechte tělo vibrovat víc a víc každým dnem. Ať vibruje na vyšší frekvenci, přejte si to jenom. On tam dokonce říká, otočte čas. Začněte mládnout. Nestárněte, proč stárnete? Proč věříte tomu, že musíte stárnout? Proč, jako když tadyhle už vědci říkají, že čas neexistuje? Jo, a on říká, tak to otočte. Jeďte od toho věku nějakého zpátku.
Jo, on navrhuje takovýhle věci. A teď si můžete říct, to je kravina, že jo? Ale pak víte, že znáte třeba 105letý lidi, kteří tam někde jezdějí na lyžích, že jo? Leni Riefenstahlová, že jo, Hitlerova filmařka, ve 102 letech se potápěla a natáčela pod mořem, pod vodou. Kolik 102? No, teďka byl článek o té Francouzce, asi 105letý, jak šéfuje tu rodinnou firmu. Oni lovějí humry. Její děti, synové, a šéfuje to máma, 105letá, nebo 102 letá, nebo 104. A oni prý, kdy jako hodláte přestat, a ona, proč, mě to baví? Co je mi do toho 105, kdo to počítá, jako? Kdo to furt počítá, že? Kdo pořád to přepočítá, když vaše buňky v těle se každých 7 let všechny přeměnějí, obnovějí? Každých 7 let? Tak komu je teda 105? Komu? Nikomu v tom těle. Jo, možná tam jsou ty 3-4 buňky nějaký, nebo jedna možná, která tam je jako furt, ta se trvala. Zbytek se proměňuje každých 7 roků, kompletně. Tak o čem je tady pořád řeč, jako komu je? 7 let maximálně. Víc to nejde. Jo, takže komu je? 2, 3, 4, 5, nebo co, 7, víc to není. Takže to je, proto můžeme říct, že jsou všichni děti, opravdu všichni, že? 7letý. A teď najednou si tak jako představujete, znáte ten film Muž ze země? Neviděli jste? Muž ze země? Tak to se podívejte, to je na internetu normálně dostupný. Ale je to dobrý film. Cože, Muž ze země? To je film o vysokoškolským profesorovi. Ale je to tak, já, no, jsem on nemá ten film rád, já se omlouvám. To je o vysokoškolským profesorovi, který ho nachytají kolegové, že se chystá stěhovat, že se stěhuje pryč z té univerzity. A oni tam jsou jeho kolegové a říkají, co je, Johnny, tam jdeš, nebo ty odcházíš? A on, no, že jako odjíždí. Jak to? Ty, který tady 10 let perfektně funguje, žáci tě milujou, vypadáš výborně, kam jako, co se stalo? A on říká, jako my jsme přece tvoji přátelé, že ho zasloužíme to vědět. A on říká, tak budete první lidi, kterým to řeknu. A začne tam vyprávět takový jako příběh o někom, kdo žije ještě z doby kamenný, žije 20 000 let, dlouho tady. A tak to tak jako vypráví a oni myslí, že on vypráví nějakou svoji jako hypotézu, nějakou povídku a mikrobiolog to tam tak posuzuje, říká, no ono to jako není nemožný, kdyby člověk, vlastně ty buňky se pořád obnovujou, že jo? A tak proč by vlastně to, ano, je to možný, že by člověk žil věčně, kdyby tam ten kód toho stárnutí nějak vynechal, nějaký teolog, teoložka tam něco povídá a všichni to tak jako vyhodnocujou jako takovou zajímavou variantu a najednou vyplyne, že on mluví o sobě. Teď se jako ukáže, že on to je, kdo. A říká oni, co jako? A on jim začne říkat takovou větu, tam říká třeba, oni se ho ptají, dobře, a jak to teda bylo tehdy a tehdy, jak to bylo to? A on říká, prosím vás, vy si pamatujete, co bylo před měsícem přesně? To je si něco ptáte před 10 000 lety. Já si pamatuju ty určitý jako základní pohyby. Já si pamatuju nějaký základní, ale já si nepamatuju každý den z té doby přece všecko. A teďka oni se ho snaží usvědčit ze lži. Ty jednotliví odborníci jednotlivých oborů. A oni zjistí, že to nejde. Že není jak ho jako chytit, že teda lže. A tak ho začnou tak jako zkoušet, tázat se. A on pak říká, no třeba Buddha, ten mě poznal, protože on byl taky jiný. Tak ten hned poznal, jako co jsem zač. A oni říkají, ty jsi se potkal s Buddhou. A on říká, no tak samozřejmě. Takže jsi jako potkal i Ježíše? A on říká, no jistě. A oni, no, jako byl jsi blízko? A on říká, no, byl jsem blízko. A který jsi byl, jako? Pavel? Jan? Který jsi byl? Kdo jsi byl? A teďka on tak jako, a víte co, nechme toho. A oni, počkej. Snad nechceš. Ještě řekni, že jsi byl Ježíš. A on, ano. A teď ta teoložka tam takhle dělá tím prstem a křičí, ty nejsi Ježíš! Ty nejsi Ježíš! Teď se ty lidi úplně tam jako pobouřej. A mezi tím už je tam přivolaný psychiatr. Oni zavolají takového starého chlápka, psychiatra, že jako tady hráblo panu učiteli. A on tam je přítomný, ale ten je k němu takový laskavý, k tomu Johnovi. Zvláštně laskavý. A v tomto momentě, kdy on řekne, začnou žvát, ty nejsi Ježíš, tak ten psychiatr řekne, Johne, to už je moc. Jako, měl by ses omluvit těm lidem, protože ty jsi se dotkl toho fakt jako té víry, dotkl jsi se těch základních věcí, to už je opravdu moc. A ten John řekne, dělal jsem si prdel celou dobu.
Já jsem si vzal svoji graci, tak se omlouvám. A teďka oni, cože? A on, no nic, tak jsem si vás vystřelil, že odskočili jste mi na špek, tady jsem řekl pár blbostí, že jste tomu věřili, a oni, tak to ti pěkně děkujeme. A teď se všichni naštvou a odjedou pryč. Prostě opravdu, tak to jsme si teda, to ti pěkně děkujeme za ty roky kamarádství. A odejdou. No a zůstane tam s ním jenom jedna ženská, která evidentně ho má ráda a která mu věří. A teďka ona tam s ním tak jako rozmlouvá a do toho se vrátí ten psychiatr, že mu nejede auto, že nějak nemůže nastartovat. A on mu říká, tak si lehni tady na gauč a přespi tady, to je v pohodě. A on si tam lehne a slyší ten hovor z té kuchyně. Že? A ona se ho třeba tam ptá, jako předtím, proč třeba, jako jestli měl někdy ženu, jako manželství. A on říká, hele, já už nechci. Já jsem přežil všechny svoje děti, já jsem přežil všechny manželky. Je to vlastně strašně nepříjemné tohleto. Já už nechci další děti. Já to nechci zažívat znovu a znovu to, že mi přede mnou umírají všichni, ty moji blízcí. Takže já do toho nejdu. A ona mu říká, a ty jsi se vždycky jmenoval John? A on říká, no, John, nebo Joe, takový zvuk vždycky. Jednou jsem se třeba jmenoval John Pemberley Memberley. A ten psychiatr tam jako spozorní na tom gauči, říká, jak? A on mu říká, John Pemberley Memberley, profesor srovnávacích jazyků na univerzitě v Princeton. A on na něj kouká, ten starý psychiatr, říká, ne. A on mu říká, jsem to já. A on je to táta toho psychiatra. Ten mladý chlap, co tam vypadá mladě, je tatínek jeho. A on tam tak stojí, říká, ne. Jak se jmenovala matka? Lucy. Jak se jmenoval náš pes? Nola. A on, to je fakt je volný. A psychiatr, představte si, dostane infarkt a zemře. On to neunese prostě, tu situaci, že to tam zemře a on s tou ženskou odchází teda. Jo? A to je muž ze země, ten je o tom, o té možnosti toho jakoby skutečně dlouhokanánského žití. A je na tom, ono to je původně napsané jako divadelní hra, se to odehrává v té jedné místnosti, že jo, jenom, kde se dohadujou. A ten film je ohromně zajímavý a hezký, i vtipný, že jo, těma situacemi, které tam jsou. On tam vysvětluje, že vždycky je na každé univerzitě jenom 10 let, protože po 10 letech začne být nápadný, že on nestárne. A že vždycky po 10 letech jede jinam, protože tam ho neznají, tam je pod jiným jménem, že jo, a zase tam působí 10 let. Ale že když to nejde, že už pak ty lidi se začnou ptát, že jo, takový divný. Chlapek furt vypadá stejně 10 roků, že jo. Takže to jenom mluvím o té možnosti třeba ten čas otočit nebo zastavit. Že určitý věci tu jsou a můžeme si s nima hrát, ne ve smyslu nějakého vzdoru nebo zpupnosti, že jo? Ale připuštění neskutečné kapacity našeho těla a mozku a toho, co je k dispozici a těch buněk, které se obnovují a připuštění toho, že možná naše schopnosti jsou trochu jiné, než jsme si mysleli a možná v mnohem větší. Ten Ranta, to, co on pořád opakuje, jste tvůrci, tak tvořte, sakra, tvořte kloudně. Proč tvoříte furt tak blbě? Proč tvoříte tak, že si furt na někoho stěžujete, nebo furt někde někoho vidíte, kdo vám brání? Tvořte, tvořte, uvědomte si tu sílu. Jo, a to je zase ten David Hawkins, ty úrovně vědomí. To je pořád jedno takový téma do kolečka, že jo, který mě zajímá, který mě baví. Proč my jako lidé netvoříme hezky? Proč netvoříme jemně? Proč nepřejeme všem ostatním? Proč máme jako někde zakódovaný takový to jako, ať se jim to posadí, že jo, tam tě. Proč? Jo? Já neříkám, že to máme my, kteří tady sedíme v tom sále, ale dovedeme si představit, hodně často ty největší jakoby kalibry se prožívají v rodinách, že jo? Mezi partnerama, mezi rodičema a dětma. Tam bývají neskutečné záseky, tam bývají neobyčejné nevraživosti, tam bývají nepochopení, výčitka až do smrti, že jo, táta nikdy mě nepochválil. Od kolika chlapů já tohle slyším? Táta mě nikdy nepochválil. Jo? Nikdy. I kdybych se postavil na hlavu, tak mě prostě nepochválil. Maximálně řekl, no, to ušlo, no. Jo, a ten chlap starý čeká jenom na to, kdy konečně ten jeho táta mu řekne, jsi dobrý, jsem na tebe hrdý. Protože to, co potřebuje slyšet kluk od táty, je,
jsem na tebe hrdý. A holka potřebuje slyšet od táty. Jsi krásná, jako tvoje maminka. Jo. A ne, prosím tě, ty chrouny, podívej se, jak vypadáš. Ty máš ty nohy, jak nohy od pijána, vlastně. Víte, jak to je hluboko v těch lidech? Jak potom tamhle máme kamarádku a my říkáme, ty máš tak nádherný nohy. A ona, nechte toho, těch vašich blbých vtipů. A říkáme, jaký blbý vtipy? A teď jsme nám svolali koncilium, chápu, že jo? Ukaž ti lítka, že jo? Všichni, to je nádherný. A ona začala brečet. Protože táta jí říkala celý dětství, že má nohy, jak nohy od pijána. A ona nevěděla, že má nádherný nohy. Ona ve svým mysli měla ty nohy od pijána, co jí ten táta tam takhle vtisknul s takovým tím tátovským, tu holku trošku zocelíme, že jo, až v tom životě pak obstojí. Tak jí trošku srazíme. Jo, nemyslí si, že jsi nějaká princezna děvenko. Jo. Ty jsi krásná jako svoje maminka. A to jsou ty věty, které potřebujeme slyšet. Zvládneš to. A ne, nastydneš, to víš, na tebe tam tak někdo čeká. Hele, na tebe tam bude někdo zvědat. Kolik lidí mám, mi řekne, že tuhle větu slyší od rodičů. Na tebe tam tak bude někdo zvědavý. S tím nepočítej. Jo? Kdo tím, co tím tvoříme za nesmysly? Proč? Proč tvoříme tohle, že jo? Proč si na tohle to... Je to v těch filmech, je to v těch seriálech, ta sugestce je obrovská. Když si uvědomíte, když si potom uvědomíte filmy, seriály, když se díváte na to, co se tam lidem jako sune do těch hlav. Jo, problém, nevěra, hádka, zrada, furt dokola. Ten tam zklamal, ten jí oklamal, ten tam byl s někým. Pořád jenom tohle. Že? Žádný příběh, jako je PK. Jo. Nebo tři idioti. Ta holka s tím Downovým syndromem nejradši kouká na tři idioty. To je vynikající film, to si najděte, tři idioti. Tři idioti, je to od toho samého režiséra, co dělal to PK, to PK. Je to jeho první film, ty tři idioti. A je to hodně dobrý, je to o školství. O vzdělávání. A je to o tom, jak ten učitel, strašně vážený, furt stráží sebevědomí těm studentům. Tím, že jako je furt dusí v tom, že on je vejš, jako ten učitel. Že na něj prostě nemají. A tam právě přijde ten student, takový ten, který to vždycky rozkopne, že? Takže on tam třeba říká ten profesor, tak tato tuška. Tuto vyvinuli naši vědci proto, aby bylo možno použít pero v beztížném stavu. Protože normálně by netekl ten inkous dolů. Ale tato tuška je konstruována tak, že zde tato tuška píše ve vesmíru. A tam stojí takový ten právě student a říká, proč nepoužili tušku normální? Komu si tím prospěl? Komu si tím prospěl? A on o tom přemýšlí, ten profesor, celý ten film, a pak mu říká na konci, protože kdyby se ulomila ta špička, tak by v tom beztížním stavu mohla někoho zranit. On hledá nějaký důvod, proč není možný použít normální tušku. A no tak prostě krásný film. A to, co si klademe tu otázku, která byla v té předchozí písni, že jakoby odpovězená nebo naznačená, že bychom mohli tvořit prostě z té radosti. Můžu k tomu něco dodat? A chtěl bych k tomu dodat, že právě ta mysl jako nás může hodně oklamat. Vidím ve svém okolí, že většina důchodců věří tomu, že když jde do důchodu, tak je čeká prostě běhání po doktorech. To je prostě tak blbej program. Místo, aby si užívali v radosti důchodu, tak prostě to je taková autosugestce mezi něma, že se říká, no, já jdu do důchodu a teď už mě čeká běhání po doktorech, sami nemoce a takový prostě blbý programy. A když ti lidi tomu uvěří, tak se to skutečně stane. Kdyby prostě věřili, že budou šťastní, že budou prostě v radosti, tak se to prostě nestane. Nevím, jestli to znáte jako ve svém okolí, že někteří lidi prostě místo, aby se těšili do důchodu v radosti, tak už mají strach, že budou obíhat doktory. A taky, abych nebyl na obtíž. No. Takže to jsem jenom tak doplnil. Jsi doplnil dobře. Takže vlastně otázka byla, jestli nemáte nějakou otázku. No. Podle jednoho osvíceného člověka a dva ty, člověk využívá mozkovou kapacitu na 5%, ale kdyby ji využíval méně, tak je mrtvý. Hmm. Bude to asi to minimum, no, zdá se.
Ale zase jsou to procenta. Dneska jsem četl krásný článek o tom průzkumu mozku. Oni začali zkoumat mozek jinak, než v časových souvislostech. Zrušili pojetí časoprostoru. Zjistili, že mozek nezná vlastně jako časoprostor a že on funguje velmi zvláštně. Objevili 11 dimenzí až v mozku, ve spolupráci neuronů, 11-dimenzionální události a zjistili, že mozek si vytvoří aparát, který potřebuje ke zvládnutí té situace a pak ho znovu rozpustí. Že taková ta naše představa, že on tam něco ukládá a něco tam jako zůstává, je trošku mylná. Oni tomu říkají, že to je něco jako hrad z písku. Jakože postavíte z písku hrad a pak ho zbouráte. A že ten mozek to postaví, to, co potřebuje, jako ke zvládnutí té situace, on si tam vytvoří ten aparát a pak ho zase rozpustí, že ho nepotřebuje. Jo? Je to to velmi zvláštní, co právě, víte, to je taková ta věčná otázka. Já jsem přesvědčen sám pro sebe, že člověk je vytvořen tak, aby zvládl jakoukoliv situaci, ve které se ocitne, aniž by to předem musel trénovat. Jo? Naše civilizace je založená na tom, že to musíte trénovat. Že musíte trénovat něco, trénovat, a když to natrénujete, tak to jako umíte. Ale starý Lao Tse říkal, co umíš, neumíš. On to neříkal jako zbůdarno, tuhletu větu. To znamená, nebo Vladislav Fuchs napsal knihu Pan Theodor Munchtok o člověku, který se chystá na transport do koncentračního tábora a chystá se, tak dokonale se chystá, aby uměl správně ležet naprčně, spí naprčně, umí správně nosit kufr. Všechno se nachystává, když konečně je povolán do transportu, on je šťastný, že se naplňuje smysl jeho dosavadního života a přijede ho auto. Jo? Čímž se, jak si Vladislav Fuchs naznačil, že tato příprava nebyla na všechno připravena. Jo? A teď si představte, že opravdu třeba děti, malí děti, vykazujou, jestli znáte knihu Magické dítě, pokud ji neznáte, tak to opravdu doporučuju, Joseph Chilton Pierce, Magické dítě. A tenhle chlápek se věnoval schopnostem dětí. Ta kniha je ze 70. let. Ta kniha je tak stará, že je šokující, že ji tady všichni nečtou jako ve škole. Jo? Protože to je dávná kniha, to není nějaká novinka předloni napsaná. A tenhle Pierce zkoumal děti, který se rodí přirozeným porodem, který se rodí chemickým porodem. Zkoumal v Ugandě, měl nádherný vzorek, protože tam postavili bohatou, drahou porodnici, kde rodili bohaté Ugandňanky, zatímco takový ty domorodý Ugandňanky tam rodili furt tak, jako rodili. A teďka oni zkoumali ty děti od začátku. Jak to vypadá, když se narodí dítě přirozeným porodem bez zásahu chemického? Tak co myslíte, jak to vypadá? Dítě okamžitě kouká, hned po porodu se spojuje očima s matkou, komunikuje s ní, navazuje kontakt a hned se usmívá. U dětí u chemického porodu rozostřený pohled, jakoby tápavý oko, úsměv žádný, první úsměvy po 2, 3, 4 měsících. První úsměvy. Pak udělali jaký třeba pokus, že udělali chemizovaný porod s opicemi. Vzali opice a zkusili je podrobit jako lidskému běžnému porodu z takové té porodnice. Napustili do nich nějaký ty látky, aby to nebolelo, tak. No co se stalo? Rodilo se to opičátko. Tam ležela naprosto apatická matka. To se tam motalo a nevědělo, co má dělat. Zatímco, když se normálně narodíte v opice, hop, skočí na tu mámu, přisáje se k prsu a hned tam spolu jsou. A teď tam viděli, že tam nějaký dvě bytosti se motají a nevědí, která je která vůbec. Jako, o co jde. A takovýhle věci dělali. A on tam zkoumá schopnosti dětí a třeba říká, že jeho syn ve 4 letech přišel a řekl, jak se hraje na ten klavír, tati. Tak on mu udělal takový bum, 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 pár akordů, syn, jo. A pak začal tak jako hrát na klavír, pak nějakého kamaráda si sehnal 6-letýho, který hrál na klavír. A tenhle ten syn tohohle toho Pierce v 6 letech hrál jako virtuos. Jako genius hrál na klavír. No a pak prostě přestal. Začal dělat něco jiného. Chápete to? Jo? Ne, že mu ty rodiče řekli, ty vole, si nesmíš přestat, tohle to bude kariéra. Ty jsi genius, my se tady dáme na YouTube, pojďte rychle do nějaký soutěže. Tady máme takovou tu soutěž těch talentů, kdy on tam může hrát v 6 letech. Jo, ten má kariéru, hele, ty budeš mít takový na život. Ne, normálně ho nechali. On přestal hrát, tak začal jezdit na kole, jo, nebo něco. A on tam popisuje situaci,
kdy za ním přijde takový inženýr a říká mu, hlejte se, pane doktore, já moc jako nejsem na tyhle ty vaše takovýhle ty jako keci, jo, ale musím vám říct, co se mi stalo. Já byl sám doma se synem, že jo, nějakým pětiletým nebo kolika, čtyřletým, pětiletým. A on se říznul. No on se říznul strašně, že jo, jemu se řinula krev. Teď já jsem úplně, já jsem vůbec nevěděl, co máme udělat. Teď. A tak já jsem prostě v takovým zoufalství, jakoby. Že doktoři nikde, já jsem řekl tomu synovi, teď spolu to krvácení zastavíme. A oni řvali na tu ruku, přestaň krvácet. No a ona přestala krvácet. A ten pír spíše, toto umí každé malé dítě. Ale může to umět pouze v klidném poli svých rodičů. V poli polekaných rodičů, zmatených rodičů, vyděšených rodičů, kteří nechápou schopnost toho dítěte. Ono to pak nedokáže. Bez té opory toho dospělého. Já mám kamarádku, tý se stalo, že roční holčička, nebo těsně nějak přes rok bylo, se opařila. Opařila si ruku velmi ošklivě, byli v Motole a ona mi psala SMSku a psala mi, já to jsem zoufala, nevím, co mám dělat, jsme v Motole, Roňa se opařila, trvají na transplantaci kůže. Mně se to nelíbí, ale prostě trvají na tom, příští úterý je transplantace, já jsem tady, holka je na pokoji, pláče tam, oni mi nechtějí dovolit, abych tam s ní byla, abych přes noc byla s ní, mě to zakazujou, já se tady hádám s ředitelem nemocnice, hádám se tady s primářem, jsem už z toho opravdu poměrně zoufalá a jsem fakt jako naštvaná a vyčerpaná, tak co mám dělat? Já jsem jí napsal SMSku. Zachovej hluboký klid a pevnou víru v sebeuzdravné schopnosti své dcery. Teď jsem si řekl, možná mě pošle do hajzlu s takovouhle SMSkou a ona mi napsala, vlastně mi to pomohlo, díky. No a pak mi napsala v úterý, že jo. Tak jsme přijeli na sál, oni sundali to obinadlo a operace není, protože ona se uzdravila. Ta holčička. Vždycky jezdí takhle na besedy maminka, ty mají tu holčičku s tou operací srdce, že jo. Kdy oni hned po porodu ji operovali, pak dovolili ještě jednu operaci srdce, ty rodiče, když už jim řekli, že je potřeba další operace srdce, asi u dvouletý holčičky, ti rodiče si řekli, to už je nějaký jako to. A začala studovat kraniosakrální terapii ta maminka a najednou to celý odmítlo. A ta holčička je furt naživu, umí komunikovat se svým srdcem přímo, ona s ním komunikuje, když to, protože oni, ona, jo, je tam takový problém pro doktory, ona nejí. Ta holčička nejí, ona je bez jídla. Jo. Ona je prostě, a ty rodiče říkali, víš, ona asi nejí proto, že potřebuje být lehoučka, aby to srdce to utáhlo, to její srdíčko, aby ona asi instinktivně to ví a potřebuje být lehonka. Tak ona jí opravdu úplně jako, já nevím, jednou za týden sní něco úplně nějakýho, jo? Nebo z hlediska našeho je to, že nejí prostě vůbec. A tyhle ty rodiče se do toho pustili, jsou neobyčejně silní, nádherní lidi. A vlastně komunikují vědomě s tou holčičkou jako s bytostí, která to umí si poradit. Ne, že to neumí, ne, že do ní bude furt někdo řezat a bude jí něco předělávat do nekonečna. Že? Tak ty rodiče to vzali takhle. A to jsou úžasné samozřejmě setkání. A na závěr vám řeknu, protože to tady nějak na začátku, počkej, tady na začátku něco zaznělo, kvůli čemu jsem si říkal, že to řeknu hned a pak to uteklo jinam, že teďka budeme dělat s doktorem Vojáčkem takovou online besedu, nebo přímo v Kulturním domě Domovina v Praze 26. dubna, kde bude hostem Barbora Fejfarová. A Barbora Fejfarová se mi ozvala sama od sebe asi před dvěma měsíci a napsala mi, já bych jako ráda někdy to sdělila lidem, protože já jsem 20 let, tady se něco mluvilo o někom, že bude na vozejku, nebo... Jo, že jsou lidi, vlastně, že ty peníze jdou na ty lidi, jo, proto by to naskakovalo. A ona byla 20 let na vozejku. 15 let, 3x denně morfin. Do ní píchali. Invalidní důchod a měla všechno, co si vzpomenete. 35 diagnóz asi, jo. Tomu neuvěříte, když to vidíte. Ona má lékařské zprávy, má fotky, jak vypadala tehdy. Roztroušená skleróza, epilepsie, lupenka, Barrettův jícen, já nevím, co dalšího, blablabla. Jo, tady ukazovala mi fotky. Hnící takové rány pod prsama, tadyhle.
otevřený hnící smradlavý rány, jo, na těle. Úžasný, obrovská byla, odulá taková, fotky předváděla. A ona se uzdravila opravdu tím aktem, jako ten Hawkins. Ona prostě 17. června 2017 řekla, bože, jestli existuješ, tak mě uzdrav. A ona se ze všeho uzdravila. Ona měla třikrát denně morfin, 15 let. Jestli dovedete si představit tu, jako, co to je. A teďka tohle to mi vykládala, já jsem se s ní sešel. A já jí říkám, hele, Báro, to je na mě silný kafe. Na to musíme nasadit nějakého doktora, že? Protože já se s tebou odborně bavit nemůžu o těchto těch jednotlivých diagnózách. Ale posadíme, tak jsem volal vojáčkovi. Ten si s ní zavolal, napsal mi, tak to je nářez teda tohle. Tak tam s ní budeme dělat pořád. O tom, že je taky možný se uzdravit takhle. A ona byla na vozejku 20 let. Jo? A teďka pobíhá, že jo? No ne, tak to ještě, tam je to klasika, ona jakmile se uzdravila, tak jasnovidění, jasnoslyšení, že jo? Okamžitě schopnosti léčitelský, tak to je obrovská jízda, že jo? Ona mi říká, to bylo hrozný, já třeba měla chuť na čokoládu. Říkám, proč já budu jíst čokoládu? Říkám, mě nechutná čokoláda. Hele, nemáš chuť na čokoládu? No, mám velkou. No, to byla jeho chuť. A jsem tam chytala tu jeho chuť od partnera. Tamhle něco mě bolelo, já říkám to, a ona to byla kamarádka 500 km daleko, že měla ten problém, který já jsem, že než jsem se v tom vyznala, co to tělo dělá, že jo? Protože to tělo potom je schopno na kilometry, stovky kilometrů se napojovat, komunikovat, reagovat, vibrovat, že jo? A když ten člověk to nemá zvládnutí, no tak jakoby vlastně neví, co se s ním děje, že jo? Kamarád měl spolužačku za komunistů, že jo? A ona byla taková nějaká, nebyla pěkná, na vysoký. Prostě byla nějaká trochu plesnivá taková. Taková jako celá, taková nijaká. Prostě je taková jalová. No co se dá dělat, někdy se to stane. A teď si představte, že on po 10 letech jde po ulici. Proti němu bude normálně nádherná baba. A říká mu, ahoj Dušane. A on říká, ahoj, ty, počkej, to seš ty. A ona, no, jsem já. A on říkal, a co se jako stalo? No, a ona mu to vyprávěla. Ona už byla tak nemocná, byla tak zoufalá, že šla na nějaké setkání s nějakým holandským léčitelem. A přišla tam a říká, on jí říká, co byste chtěla? A ona mu říká, ne, já bych potřeba pomoct od vás. A on říká, vy nevíte, kdo jste. A ona, jako já, kdo jsem? Vy neznáte svoji energii. Ona byla tak silný médium, že na sebe stahovala všechny nemoce z okolí. Ona na sebe natahovala kompletně všechno, co kdo měl, takže byla furt plesnivá, nemocná, uchrchlaná. No a to byla pak taková ta léčitelka, co léčila, myslím, že Vondráčkovou tyhle ty lidi. To byla teda ta holka, která potom na základě setkání s tím holandským léčitelem otočila svůj život, otočila svou energii, protože velice často ti lidé, kteří jsou jako hodně nemocní, jsou vlastně senzitivní lidi, kteří na sebe natahují a dokonce jsou ochotní třeba se obětovat jako z lásky, jako to udělá pes. Pes si nabere nádory do těla vaše klidně. Jo? Pes klidně je nemocný, má nemoce svého páníčka, si je vezme, pomáhá mu, ulehčuje. Psovi to nevadí, on to udělá z té lásky. On to, no z lásky, tak to říkám já, že jo. Myslím si, že to tak je, ale třeba to udělá jen tak. To je pes. Protože mu to nevadí to udělat, jo? Nemá s tím žádný problém. Takže mnohdy tyhle ty lidi jsou velice citliví, senzitivní jedinci, kteří naopak jsou takovým lakmusem pro to okolí. Jo? Ale neznají svoji energii. Protože my, jak jistě víte, v našem takovém tom vzdělávacím systému se nezabýváme vnitřním světem svým. My se učíme furt všechno venku. Ty podstatné jména, popisovat, zápis, popis, tohle. Ale kdo se ptá těch dětí, jak se cítíte při hodině děti? Na konci hodiny, nejste už vyčerpaný. Jak dlouho tak vydržíte děti jako v energii? 10 minut vás to baví, nebo 20 minut? Jo? Hlídejte si to. A když třeba děti cítíte únavu, nebo nějakým způsobem už to nejde, zaměřte svoji pozornost na něco, co vás baví. Prohlídněte si třeba nos toho člověka, učitele, který mluví. Třeba už mu nerozumíte, co vykládá. Vyprdněte se na to, nenamáhejte si hlavu. Prohlídněte si jeho boty. Nebo že má rozhodnutý poklopec. Jako. Koukejte na to, co vás baví, co vás zajímá. Okamžitě začne proudit energie. Okamžitě to uznáte. Když se někde nudíte nebo jste zoufalí, zaměřte pozornost na něco jiného. Prohlídněte si tam něco a začnete ohromně
úplně cítíte, jak přitéká energie, jak okamžitě k vám proudí. My toto nejsme učeni. Že jo? Pak furt se diví lidi, že nemají energii, že jsou unavený, že já nevím co. Jo? No protože nejsme k tomu vedení, nejsme učeni k tomu, aha pozor, tohle to už mě vysává, hop, přepínám. Prostě přepínám, nebudu to, nepojedu na tuhle tu energii toho někoho, kdo si přeje, aby mě úplně uhondal, že prostě rovnou děkuji, děkuji za nabídku. Jo? To znamená, když se zeptáte dítěte, čím budeš, až budeš velký, on má říct vypadni. Vypadni z mýho pokoje. Že co jako mi se říká nabízet? Chceš mi nabízet, že budu jako přemýšlet o sobě v budoucnosti? To bude ta nabídka? Já teďka tady místo svého hraní, místo ponoru do přítomnosti, budu řešit, jestli budu manažer, nebo baletka, nebo kosmonaut, nebo já nevím co. Chápete? Dítě si takhle vůbec neumí vybrat, neumí takhle přemýšlet. Když řeknete dítě, ty chceš rohlík nebo housku? Tak se často stane, že dítě řekne, tak ten rohlík. A vy mu ho dáte a ono řekne, tak tu housku. A vy řeknete, když jsi si vybral rohlík. Nevybral si rohlík. Vybral si slovo rohlík. Vybral si představu o rohlíku. A můj rohlík nesplňuje tu představu. To znamená, vy máte dítěti ukázat tu housku a ten rohlík a říct, co chceš. A ono si to takhle veme. Zatímco místo toho neustále jdeme do té hlavy, do toho jako, tak co, děti, co si o tom myslíte? A co si myslíte tam o tom? Zejména o tom, o čem nevíte nic. Co jako si myslíte o tom, o čem nemáte žádné informace? Zaujali jste nějaký postoj? Zaujměte postoj. Přece sakra. Jo, místo toho, abyste řekli, co tady blázníte? Tady prostě, jako když nemám informaci, tak nezaujímám postoj, že jo? Když tam není informace. Co mám s tím dělat? Jdete s tím do háje. A to je to, co jako by my se neučíme. Jo, že se nenaučíme se rovnou této nabídce říct, nashledanou, děkuji, no. Hej, s náma černokněžníku nehraj takovou věc. Ne, fakt, to je ta věta, když řeknete dítěti, musíš se hodně učit, aby z tebe něco bylo. Co má odpovědět dítě? Dítě má říct, a co asi dělám od narození? Tak? Co asi podle tebe tady dělám od narození, než se učím každý den? To je to, co říká ten Don Miguel Ruiz. Problém v tom ráji, když ten had nabídl Adamovi a Evě, když pochutnáte to ovoce, budete jako Bůh. Chyba byla, že oni měli říct, ale my jsme jako Bůh. Děkujeme za nabídku. Jo? A oni skočili na ten špek. A to je ten ramta. Jste tvůrci. To je to samý. Nezapomínejte na to. To byla ta nepozornost. No to je ta nepozornost. To je přesně ono. To je ta nepozornost, která se tam přihodí, že jo, díky té mysli. Díky tomu, že vy zaměříte pozornost na hypotézy, na blbosti, na nějaké jako myšlenkové konstrukty a zapomenete, kdo jste. Čistý projev lásky, energie, vesmíru a souhry všech energií, které existují. A vy to zapomenete, protože si připadáte blbě třeba. Protože vám někdo říkal, že jsi blbej. Nebo to nedokážeš. Musíš se hodně učit. To víš, tam se dostane jen pár lidí na tu prestižní školu. Tohle to je ono. Jo, to, co likviduje úplně to vědomí toho božství v každém člověku. Protože tady není každý od toho, aby studoval nějakou prestižní školu. A může to být ten s Downovým syndromem, který má tu dobrou náladu, kterou okolo sebe šíří. A nakonec je stokrát cennější, než nějaký velechytrý profesor, který akorát říká svému dítěti, seš blbec. Což jsem přímo slyšel od významného profesora, jak takhle mluví na své dítě. Jo? Jsi blbá. Takhle to znělo pěkně. A teď si říkáte, člověčku, co ti udělali v dětství? Co tobě se stalo asi? Kdo byl tatínek a maminka? Co tam se asi odehrávalo? A když si to člověk uvědomí s láskou, co ty lidi asi museli si prožít, ty naši představitelé, co... Jo, jakou tíhu nesou, jakou zátěž nesou z domova, z toho, že potřebovali se dopracovat až do takovýchto funkcí, aby aspoň ten tatínek řekl, ale jo, dobrý, jde to. Jo. Komu potřebuje imponovat někdo? A proto miluju ty Indiány, že jo. Odložit osobní důležitost, co jako, na co si to hrajeme. Ukažte svůj vysokoškolský diplom s tomu psovi. Hned zjistíte, jako... že vás určitě bude mít radši, než předtím.
že tady místo. Tak jo, máte někdo ještě něco? Stačí to jako odpovědět? Jo. Ano? Byl jste někdy u matky Míry? Nebyl. Já jsem pouze mluvil s lidmi, kteří u ní byli. A myslím si, že jako matka Míra nemluví, a když ti lidi tam přijdou, tak ona na ně kouká jenom, jako je s nima jako ve spojení. A ti lidi zakoušejí nějaký pocit. Ale já vím, že to umí každý strom. To, co umí matka Míra. To je právě ten vtip, jo. To umí každý strom. To je to, co jsme zapomněli. Stromy jsou neskutečný energetický centrály. A mají ohromnou láskyplnost v sobě. Takže to můžete zakusit se stromem. Co s matkou Mírou. To je v Čechách? Ne, ona myslím je v Německu, nebo kde je matka Míra? Německu. V Německu, že jo, no, ona je v Německu. Ale pro někoho to je důležitý, jo, že zažije matku Míru, ale pro někoho se můžete podívat do očí narozeného dítěte. A to je síla. Prostě, jo, a nebo máte tu možnost, že, já jsem měl jednou možnost, že jsem koukal do očí lva, když jsme dělali českýho lva, že jo, a Vachler si vymyslel, že tam bude živej lev, a oni přivedli nějakého dvouletýho lva, nebo jak starýho, a já jsem vešel do té lucerny a oni mi říkají, lev už je tady. A já říkám, kde je ten lev? A takhle jsem vyšel za roh a tam stál ten lev a díval se na mě. A já jsem v tu chvíli pochopil, proč on je král zvířat. Protože on má zlatý oči. A mi se dívalo zlatý oko. Takový zvláštní, jako dobrotivý, jako ohromně obsažný oko. Slon jsem zažil, když se na nás díval. Slon se na nás moc totiž nedívá. Když jste v Africe a koukáte na slony, tak zjistíte, že sloni, oni mají řasy docela takový pěkný, a oni se na vás nedívají. Ten slon kouká někam furt dolů, tam si něco jako kvedlá. Ale my jsme zažili, že nás stavěli jsme stan v parku národní, mezi zvířatama, a najednou říká ten náš průvodce, hele, a z křoví nás pozoroval slon. A on se díval takovým očičkem, díval laserovým. Pro mě se díval jako, že je pobavený z těch lidí tam. Jako, jo. A to bylo zvláštní chytit ten pohled. Delfín má fantastický pohled. Delfín má oko, spod hladiny se na vás dívá. Jo? Jenom, on, když jste v tom Jaderském moři, tam je to čistý. Že jo? A oni jedou ve slunci, jedou podél lodi, tak on se točí na bok a dívá se na vás, jako nahoru. Já nevím, jestli vidí, ale přes, jako, pro mě je jasný, že se kouká. A to je teda něco, tohle oko. Jo, jako chytit tenhle ten pohled. Takže ano, matka Míra je super, že jo? Ale pak jsou tady tyhle ty další jaksi přítomné bytosti. A někdy je zajímavé se podívat do zrcadla na sebe. V klidu. A když si tam dáte tu svíčku, že jo? A přestanete mrkat, tak pak čumíte. A uvidíte svoju auru? Co pak auru, ale tam se mění úplně ty lidi. Tam najednou je černo, tam najednou prostě úplně někdo jiný. Vy se díváte do zrcadla a tam je někdo, tam se střídá, jako tam běží film nějakých příběhů v obličeji. To je famózní. To je taky dostupný zážitek, to není. Já mám rád ty jednoduchý, dostupný. Jo, spánek, perfektní věc. Usí nadvědomě, výborný. Obyt ve tmě, proč ne? Že jo? A nebo jenom příroda, stromy, voda. V klidu a slouchat. Jen tak. A tam najednou člověk cítí, jako čeho se bojím teda. Jako proč? No kdo jako se chce bát čeho? Když byla vietnamská válka, že jo, tak skrz tu palbu, skrz tu frontu prošli meditující mniši. To udělali jako. Ukázali tuto možnost. Je to pravda, já vím. Jestli znáte film Hero, tak ten film Hero začíná tím, jak malujou tu kaligrafii ty studenti, že jo? A do toho tam útočí nějaký s lukama a šípama a teď ty šípy začnou prolítávat dovnitř, do té místnosti a ty žáci vstávají a začínají utíkat a ten mistr tam stojí a říká, zpátky na místa, věnujte se kaligrafii. A oni tam sedí a malujou a kolem nich lítají ty šípy a lítají kolem.
že oni se věnují kaligrafii. A možná tím bych to tak jako zakončil, že celá ta situace, o které mluvil třeba vláda, jako že to je určitá výzva nebo možnost, tak já ji vnímám jako určitou manifestaci toho, že skutečně tvoříme pomocí určitého specifického snění. Slovo snění myslím jako slovo dohlouby duše, procitované, opakovaně procitované, tvořené určité obrazy, záměry, někdo by řekl třeba myšlenky, ale spíš ve smyslu obrazů, vizí. A tímto sněním tvoříme toto, co prožíváme. A protože vy vidíte realitu, která vypadá jako realita, ale zároveň vidíte, že spousta lidí žije jakoby mimo ten kámen. Vůbec se jich to netýká, to, co jakoby se mělo jich týkat. Žijou nějaký životy, že to vůbec nemůžete pochopit, jak se jim to daří. Jo? Tak vidíte, že to je čistý snění, to je ta Barbora Fejfarová. Kdyby to nebylo čistý snění, jak pak by se uzdravila po 20 letech z vozejku, jako během jednoho dne? To nejde ve světě fyziky, zákonů, ale ve světě snění, no to přece není žádný problém. Ve světě snění může spadnout letadlo a vyjde jeden živej. Ostatní jsou mrtví. A on vyjde ven? Jak to? Tam nemá co kdo vylézt ven. Ten skočil z toho Kellnerova vrtulníku, že jo, ten kluk, ten snowboardista, tak ten to přežil. Jo? To je ta zajímavost. Dva dny se držela na stromě ta Němcová, že jo, jak se jmenuje ta modelka, když byla tsunami. Jak to? Tam nějaký krokodýl odvez člověka na břeh, přece ho zachránil krokodýl, nějakého kluka. Ho vez na zádech. Co to je? Když vám vypráví náčelník Aritana příběh, který on měl jako dítě, tak tatínek ho vzal, Parů, náčelník Parů, vzal svého syna Aritanu a řekl, jdeme na pirogu. Šli do pirogy, jeli do tichého ramene, takový, do takové zátoky, a on řekl tomu klukovi, asi 12-letýmu, dej nohu do vody. A on stál na té piroze a dal nohu do vody. A čekal. Čekali a čekali, až připlala obrovská anakonda a zakousla se mu do nohy. No a ten Aritana držel a bral tu sílu z té anakondy. Nasával tu sílu z té anakondy. Pak jí usek hlavu, usek jí vocas, z toho vocasu si udělal takovou ozdobu, tu měl celý život. No to je přece čistý snění. Chápete? Tohle by přece nebylo možné. Aby nějaký dítě dalo nohu do vody a anakonda zakousnutá tam byla hodinu, dvě. No prosím vás. To je jedině v prostoru čistého snění. V prostoru čistého snění mohl sedět Buddha v tom dešti a ta kobra nad ním roztáhla. Přece ty, jo, tu, ty křídla. A chránila ho před deštěm a v tu chvíli se tam posrali ty svatý, že viděli, to je on. Protože to není možný. To je čistý snění. A čím víc chápeme to snění a svoji tvorbu toho snění, tím víc můžeme rozumět tomu, že prostě na této planetě jsou v tuto chvíli naprosto rozmanitý a naprosto odlišný systémy, myšlenky, osudy, náboženství, sekty. To všechno existuje v rámci svých jednotlivých snění toho typu a je to tady. A my si můžeme myslet, já nevím, co chcem ve své hlavě, že něco nejde nebo jde, nebo co to. Ale ty určitý party vykonají, udělají svoje nějaké snění. Může nám to být divný, všichni skočí z 20. patra a zabijou se, protože to pro ně prostě dává smysl v tu chvíli. Pro ostatní to smysl žádný nedává asi, že ty mají jinou sektu, ty se přežírají třeba. Což je stejný typ sebevraždy. Ale vypadá to jako normálně, že jo. No ne, tak se to vemte. Připadá vám nenormální, že někdo jezdí rychle na motorce? To se jezdí, ne? Když máte motorku, která jezdí 200, tak pojedete, co? Jak se to liší od toho, že parta skočí z okna? Jo? Jak se to liší do toho, že nasedáme do letadla, lítáme letadlem a i když občas padá? Neměli bychom tam ani asi líst, ne? Nebo? Rozumíte, co mám na mysli, jo? Co? Čeho se dotýkám? Že vždycky v rámci nějaké skupiny něco se považuje za normální,
já nevím, indiáni považují za normální, že dají těm dětem desetiletým ty mravence, že jo, na tělo, ty je pokoušou, ty 24 a 20, pokoušou je po celém těle, oni vydržejí tu bolest a to je zasvěcení. No, a my řekneme, co to je za hrůzu, ale necháme dát hexavakcínu do miminka. A to nám zase přijde normální, jako někomu. Nemyslím, třeba nám tady. Jo, ale rozumíme, o čem mluvíme. A to je ten typ snění. Pro někoho tohle snění je bezpečné snění. Bezpečné snění, takhle to má být. Pro někoho je to úplný úlet. A řekne, ty to můžete udělat. Jo, a tam pro toho naopak tohle je co. Jo, no to snad není možný, on nám tady chce snad říkat, že nemusí nosit boty. Jo, to snad není, když snad všichni nosí boty. Dneska už mají malí děti na hlavě molitanový helmy, už se vyrábí pro miminko, pro děťátko, když začíná chodit, tak mu dáte helmu na hlavu, aby se nečuklo. Fakt, to nosí. Normálně tamhle učitelka z mateřské školky nám vyprávěla, že jim tam furt padala holka. Strašný pády na hubu a bum, a na záda. Tak se tady rodičů, o co jde, a oni ji vodili na vodítku. Ona měla postroj a vodítko, aby nepadala. Aby se nezranila pádem, tak oni ji vždycky zachránili včas. Holčičku, to je ta péče, o které jsem mluvil předtím. Jo, ta přehnaná péče. Takže holčička pak neumí padat. Tyhle ty zase nebudou umět se praštit do hlavy, že jo? Je to tak, já vím. No, tak to je tak jenom, nakonec, Bára Fejfarová a její to. Takže má někdo ještě něco? Kolik je hodin? Nic nikdo? Čas neexistuje, výborně. Dáme si píseň, ne? Společnou, závěrečnou. Ty písně jsou nádherné. Jsou nádherné. To opravdu je krásné. Ach, takový krásný písně. Tak moc krát děkujeme, že jste takhle tady přijeli, přišli. A vy tady, děvčata rozkvetlá, květy české. To jsou ženy v rozkvětu. Jaro je. No je jaro. Tak, Jan je, tak, já mám připravenou jemnou, závěrečnou. Nech se světlo šíří zemou, nech lúče prerazia temnotu. Bytostný viem, pôjdu s tebou. Vyprevadia z duše samotu. Nech sa svetlo šíri dušou. Nech lúče prežiaria odvahu. Odvaha nech núti k činom. Láska zhojí ránu boľavú. Nech ti svetlo prúdi živou. Nech sa staneš svetlom pre iných. Vesmír, ten je plný divou. Môžeš sa stať právom jedným z nich. Jako ještě zahraje, co říkáte? Určitě. Já bych asi.
Z nádhernej zeme sú sa vyslala tých poslov, čo svetlo prinesú. Z nádhernej zeme sú sa vyslala tých poslov, čo svetlo prinesú. Na veži fúk chladnejší vietr, vo vetre strácajú sa piesne, samotné potom letia svet. A tak ich stretáš na svojej ceste, hľadajú niečo, čo spája dreň. Občas aj spadnú pri prvom lete, ale vždy povstanú tak ako fén. V hrejvom rozprávkovom svete z nádhernej zeme sú sa vyslala tých poslov, čo svetlo prinesú. Z nádhernej zeme sú sa vyslala tých poslov, čo svetlo prinesú. Na veži fúk, mňa tam však ťahá vidieť svet z výšky a pochopiť mnohé. Neustal čas na to, aby som váhal, a tak si kráčam tou cestou hore. Nie je tam uznanie, zlato a sláva, len z výšky pochopíš, aký si malý. Všetko je na veky, len v Božích dlaniach. A na veži fúka a slnko páli. Z nádhernej zeme sú sa vyslala tých poslov, čo svetlo prinesú. Z nádhernej zeme sú sa vyslala tých poslov, svetlo prinesú. Z nádhernej zeme sú sa vyslala tých poslov, čo svetlo prinesú. Z nádhernej zeme sú.